Wow. Nazdar lidi. Dneska je úterý a to znamená živý stream. Já jsem Honza a ty seš artista jehovista Francisco Moro. Cirkusák Franta. A tohle je František Konopa. Známý to fotograf. Je to tak? To záleží na tom, jak ty to bereš, ale zatím se jako známý moc nepovažuji. Spíš jsem prostě normální kluk zatím. Kamo, na Instagramu máš přes 10 000 fanoušků, takže už jsi známý. No 11 300, jo. No prostě nauč se počítat. Lidi, než začneme, tak já bych chtěl, pošlete do chatu Františkovi nějaký srdíčka nebo nějaký hezký emotikony, protože on sem jel 6 hodin vlakem, takže má úplně rozsezený zadek. Říkal, že ho bolí prdel, jak kdyby... Opakovat to nebudu. Takže jsme se zase dostali k prdelem ke sraní, takže já tě znám půl hodiny a už to tady rozjíždíš. Se mnou to jinak nebude. A já jenom chci říct, že Velikonoce byly včera. Jo. Tak František je ještě rozbitej, protože včera to měl takový složitější. Jo. Mrskal, až se zmrskal. A já jsem posledních 40 hodin nezahmouřil oko a vrátil jsem se před chvilkou z Německa. Řídil jsem taky, 7 hodin jsem řídil z Německa. Takže já jsem teď úplně jako rozbitej a František je na tom trochu líp, ale taky jsi takový. Ne, jako jsem trošku takový unaveněučkej, no. Jo, ale naladěnej. Ale mohlo by pomoct, když ti ty lidi budou posílat tady tyhle emotikony, dívej, už to lítá, srdíčka, smajlíčka, to je za to, jak se jo. Nějaký hejty, no, tady to máš, já hnuba, nemáš bydlet v prdeli, to je pravda. A někdo posílá hovinku. Já nevím, jestli jako někdo myslí, jestli jsou vary prdel, nebo tady ty Letovice. Určitě Letovice. Jo, určitě Letovice, prdel. Kalmové prdel nejsou. Tak, perfektní. Jestli neznáte Františkovu práci, jakože bych se divil, tak ideálně, když půjdu se podívat na Instagram, že jo, tvůj? Přesně tak. Udělám to, že jim pošlu odkaz. Tak, hodím vám ho do chatu a udělejte dvě věci. Za prvé se tam jako podívejte, to je první věc. Za druhé jako dejte follow. A za třetí tam dejte nějaký jako srdíčka, ať má radost, že mu to jako roste, ať cítí nějaký progres, ať cítí tu sílu tohoto streamu, je vás tady 150, tak to chce, pořádně ho tam zaspamujte. Napište mu každý aspoň jednu zprávu nějakou hezkou, ať. Jo, to by bylo pěkný od vás, napište. Ať si teda po cestě zpátky, těch 6 hodin zase, ať to může nějak... Jo, ať můžu na poradě ve škole prostě číst hezký zprávy, protože se zase vracím na poradu do varu, takže tak. Zase ráno jdu zpátky. No. Ale dneska tady spinkáš. Dneska tady spinkám, doufám teda, jako zatím tady vypadá bezpečně, takže dobrý. Jo, tak tady dobrý. Kamče ti převlíkla postel. Jo, já jsem... asi nebudu říkat to, co říkala, ale je čistá. Ne, jo, děkuju. S tím jsem počítal, že když jsem přejedu, tak jako budu spát čistý postele. Tak to spočítal dobře. No, my se dneska budeme bavit o tom, co děláš, no a proč to děláš, a jak to děláš. Jo. Takže to by mohly být zajímavé minimálně 3 hodiny, kdy jim to všechno povyprávíš a oni tě potom budou moct skopírovat, vykrást a přelstit. Těšíš se na to? Jako těším se na to, až vám prozradím vlastně veškerý know-how, který mám a vlastně vy mě pak převálcujete a budu zapomenut v historii někde. Blbá zpráva je, že František fotí na Canon. ty do prdele z Nikona, ty. Proto má vlastně většinu těch fotek takových neostrých a jsou divně barevný, nezaostřený, tak to je prostě tím, že mám Canon. Tomu odpuste, já jsem mu to taky odpustil. No a zbytek už bude dobrý. No ale jako, proto nechceš půjčit vlastně Canon a Sigmu, protože bys měl strach, že už přestaneš vlastně fotit úplně, takže... No mě by to úplně odradilo. No právě proto, tak já ti chci nechat naději, že ještě jednou budeš fotit jako hodně. Je tam hodně komentářů, no. Tomáš píše, však do Letovic jezdí jen okresní spoj, to není pravda, sem jezdí normálně, když jedeš z Prahy, tak sem jede přímáček. Takhle jako stavilo to v každý prdele, no. Tak jsme něčím lepší, co ty jsi vybral. Multiply Production píše čau Františku. Zdravím tě, Mati. Simča nálepkuje píše Franta už má na sobě rovnou pyžamu, aby ve vlaku mohl spát. To jsou bílí tygři na skateu, protože pak se mi líp spí, takže... Bílí tygři na skateu jsou nejlepší na spaní, to zkoumáš. To musím vyzkoušet, já si dělám ty tygry. Já tě pak půjčím potom. Já totiž spím na haty, tak jsem si říkal, že bych si udělal takový razítko, že bych se aspoň vrazit. No, já taky spím na haty právě. Tak dobrý, tak můžeme spát spolu. Jako, přítelkyně prý taky kouká možná, tak nevím. Já jsem docela strach, abych sem nedostal pak po hubě. Ty máš nějakou žádlivou přítelkyni? Ne. To by byl chybný výběr, ne. Tomáš Haluška píše super, takže už nemusíme na tvůj workshop, když všechno... Ty máš workshopy? Teď začínají workshopy, teďkom vlastně na jaře mám první workshop zaměřený na portrétní tvorbu. Úplně první v životě? Úplně první v životě. Ty, a tak to bude dobrý. Já no, jako nevím, no. Snad jo, snad předám všechno, co jako mám v plánu předat a snad to bude dobrý, no. A kolik stojí takový workshop, tebe bych chtěl jít? Ale proto, když jako mě dneska jako necháš spát ve svojí posteli a jako ještě něco k tomu, tak budeš to mít zadarmo samozřejmě. Takže lidi, zvěte se mě na rozhovory, protože budete mít workshopy zadarmo. Jej, Pavel píše hustý fotky, klobouček pane František. Jo, děkuju moc Pavle, jsi hodnej, se nás líbí. Honza Kábr píše Canon a Sony jsou nej. To je můj kolega právě, ten tě sleduje, ten na tebe kouká, Honza Kábr, fotí právě cestovatelskou fotografii. Hustý, proč to nepřijeli spolu? Protože on fotí cestovatelskou fotku, já vám vždycky závidím, jakože je furt někde pryč a já si někde sedím doma a retušu, takže Honzo, sorry, aspoň tekom, tady všichni znají tvé jméno. Tak, už to tady lítá, já se ještě podívám, že Pavel psal, že 7 hodin řízení to je pohoda, dneska už mám 10 hodin. Pavel totiž jezdí s kamionem. Jo, takhle. Takže ten lítá. Já to vůbec nechápu, jak to děláš, mě tak strašně bolí ruce. Ty jsi to v tom vlaku měl lepší, nemusel řídit. Neřídil jsi, ne? No jako, ale můj táta řídí vlaky, takže jsem měl trošku nutkání, jako si tam nasednout, to trošku se jako projet, víš co, jako pořádně vytáhnout tu střechu a nechat si ten vítr v těch vlasech a máme taky ty nostalgické prostě pocity na ty vlaky, no, že jsme s bráchou dřív trošku se na to šáhle. Takže jsem vlastně jako řídil vlak dneska. To bych taky chtěl. Přijdeš na ten workshop, jak jsi říkal, a prostě já ti to domluvím s taťkou a pojedete hezky do Německa se projet. Do Německa už nechci. Nikdy. Hele lidi, dneska to bylo takový free. My si budeme jako povídat, ale pokud vás cokoliv napadne, na co byste se chtěli zeptat, Františka nebo třeba i mě, tak můžete. My s radostí odpovíme. Přesně tak. František před streamem říkal, že odpoví na cokoliv. Já jsem se ptal, jestli se nemám na něco ptát a říkal, že jediný, co bych měl přeskočit je... Ne, nebudu to říkat. Počkej, myslíš, to je ovčí střívka, nebo... Přesně tak. No, ale jinak se můžete zeptat úplně na cokoliv a potom budete chytřejší. Tak. A já vždycky bych potřeboval, když takhle dokončíme nějakou myšlenku a chtěl bych to posunout o kousek dál, tak bych vždycky potřeboval nějakou předělku. Jo, jakože navázat na nový téma. No jasně, a mezi tím by byla nějaká jako znělka nebo nějaký takový jako ten předěl. Jako víš? Tam tadadá. To je Warner Bros. Počkej, jo. Tam tadadá, tak jdem dál. Počkej, je článek 13, aby jsme nedostali potom toho nějakého. Jo, to je pravda, ještě to zablokujou teďko. No. Já si myslím, že teď už se všichni podívali, Vojta píše, Vojta má dneska svátek. Vojto, všechno nejlepší k svátku. Přesně tak, ať se ti daří. Dnes i příště. Honza, dovezl si dneska auto, taky, Radim Škopec, jo, a jestli si chceš zajezdit s vlakem, tak mi napiš, jsem strojvedoucí, určitě se domluvíme. No vidíš to, rošíme všem fíra. Ty vole, tak super. To je hustý. Radíme, teď já to vím přece, že řídíš, akorát jsem nevěděl, že tady dneska budeš, tak mám radost, že jsi tady taky. A Tomáš ještě píše, tak František, důchodce. Jo, to je můj tam čobulák, Slovák. Píš slovenský zprávy. Zvu tě do BA. Pozývám tě. No, ne, já si dělám srandu. Čau Tome, ale důchodce je tady, ještě mám nějaký kosti zdraví, já si furt stěžuju, že jsem unavený a že jsem línej a prostě už si lidi začínají říkat důchodce i modelky teda, což je špatně. No bacha na to. Ale mám zase jako takový ten svůj důchodcovský nadhled potom. Kolik tě let? Nebo víš co, mohli bychom to udělat, znáš AZ kvíz? Jo, tak uděláme AZ kvíz. Mohl bys se představit takovou fázi kvízu? Jsem pěstební dělnice a pěstební dělnice, vás jako představit normálně, nebo jsi vás lidí udělal prostě prdel? Ne, já bych chtěl, aby ti, co tě neznají, by tě poznali, ale pokud chceš, aby tě znali jako pěstební dělnice. Takže já jsem František Konopa, to jméno, to příjmení nemá nic jako souvislého s marihuanou, takže prosím nepleťte si to. Od malička jsem se s tím furt setkával, Konopa, přesně tak. A je mi 22 let teda, jsem učitel na střední umělecko-průmyslové škole v Karlových Varech, příspěvková organizace SRO. Já jsem vždycky dělal srandu z toho názvu, protože je hrozně dlouhý. Prostě u nás v Hradci tomu říkají keramka. A já jsem teda tu školu vystudoval, abyste měli nějakou informaci o tom, teda, kde jsem začínal jako fotograf, tak to bylo ve 12 letech, takže jsem byl ještě takový arašídek, záprdek malej, který vyšel prostě na svět. A počítal si teda Já tomu říkám, že jsem k tátovi kradl zrcadlovku, ale já jsem si to jako prakticky podle svých slov jako půjčoval spíš. To neznělo tak jako divně, aby jsem tě nepotěroval jako všechny foťáky, který tady máš, jich máš docela dost. Oni stojí za hovno. To jsou všechno Nikony. No, to je pravda, tak to nechci, to radši tady nechám. No a takže jsem teda od 12 let fotil a nějak jsem se v tom našel, nebo jsem se v tom hledal, fotil jsem kytíčky, broučky. Ty jsi tady tenhle? Jo, já jsem ten broučkař. Přírodní typ? Jo, byl jsem přírodní typ, ale ve své podstatě mě to nějakým způsobem pak přestalo bavit, protože jsem objevil kouzlo portrétu. A to bylo v té době, jak se rozjížděl ten Facebook, tam byly všude ty ženský, ne? A já jsem si říkal, tak to nějak takovou musím zneužít, ale mám tady foťák, a co s tím jako můžeš udělat, že jo? Co se dá víc udělat s foťákem, než začít fotit ženský? Tak jsem si to teda vzal. A začal jsem fotit jako portréty, něco mezi tím, takový trošku ujetiny. Každopádně jsem na to začínal být jako docela nepyšnej, ale viděl jsem se v tom jako nějak, ty holky mě bavily. No a pak jsem začal dělat fine art a nějak se to nabalovalo, přijali mě na školu a na tu uměleckou průmyslovou školu, už nebylo opakovat ten název, protože to tady bylo zase do půlnoci. A když tomu říkají keramička, tak protože tvůj obor bylo co? Obor užitá fotografie a média. Protože ta škola, dámy a pánové, ona má dlouholetou tradici teda celkově ve sklářském a keramickém průmyslu, takže se tam odchovávali prostě ty skláři a keramici. Moje máma tam prošla tou školou, takže ona vystudovala technologii teda skla a porcelánu. Takže proto teda keramka, ale jako lidově, jako zlidovělý prostě název naší školy je keramka, jinak prostě musíme říkat tady ten dlouhý název, aby šlo vědět, o co jde. No a fotil jsem ty holky, já jsem to nějak trošku přeskočil tu kapitolu, kdy mě ptá přijela na tu školu. Já jsem nad tím jako uvažoval, protože já mám ještě bráchu, jsme dvojčata, takže od malečka ta vize byla v tom, že jako on bude teda právník, já budu bankéř. Protože mi to šlo, já jsem vyhrál násobilkovýho krále v první třídě, ne? Gratuluju. Jo. Zpětně gratuluju, jsi fakt šikovný. A vyhrál jsem násobilkovýho krále a říkal jsem si... Počkej, v první třídě se ještě nenásobí. Tak sčítacího krále. Ale vyhrál jsem pak násobilkovýho krále ve druhé třídě. A nějakým způsobem jsme byli domluveni, takže teď už si nespomínám, jestli on bude právník, já budu bankéř, nebo takže to prostě ušijem tak jako na sebe, že prostě on bude ležel ty průsery jako právník a já budu prostě ty peníze nějak tam prát. No a to jsme si tak jako v 10 letech řekli, že nám to asi už neprojde, že už jako tady ty systémy v dnešní době bezpečnostní jsou prostě na hovno. Tak jsem si řekl, tak začnu fotit a třeba to nějakým způsobem se to nějak vyjde. No a tak jsem viděl, že keramka ta vypisuje talentovky a že já teda jsem fotograf a je to určený pro fotografii, jak jsem si říkal, hele, to je asi nejlepší nápad na světě, tak co teďko se životem ve 14, že jo, tak asi půjdu jako na střední, takže poradil jsem se s rodičema, ty nás docela ze začátku lifrovali na Gimple, ale... Mysleli si, že jste chytří, jo? Jako no, jako s bráchou jsme nebyli nějakým způsobem jako nějak ve škole špatní, nebo že bychom měli špatné známky, byli jsme takový, no, lehký průměr, lehký nadprůměr. Dobře, fandíš si, to je správný. No, jako brácha byl lehký nadprůměr, já jsem byl to lehčí průměr, ale prostě rodiče mi řekli, hele, tak jako brácha na ten Gimple, tak to zkus, třeba jako talentovky se dělaly už v lednu. Takže to zkus a když si budeš šťastný, tak my budeme šťastný, tak jsem se nějak držel té cesty, zkusil jsem to, přijali mě. Na poprvé? Jo. Pamatuješ si, co jsi tam odevzdával za práce? Jo. Máš to někde na Instagramu třeba? Na Instagramu, ale bohužel tam to nemám. Jako byly to takový spíš krajiny. Bylo to krajiny, fotil jsem hodně vodu, to se mě jako docela drží, já tam občas mám nějaký série s vodou, mě to, ten přírodní živel mě jako docela baví. Ten vodní svět, jako na těch fotkách. Mě to trochu děsí, já nemám plavat. Jo, to jsem trošku zaskočil, jsem jako nějak přemýšlel, co ti já to mám vlastně říct. Dobře, tím pádem chci, aby se překonával svoje strachy a posílám ti tady fotky, nebo ukazuju tě na Instagramu, aby se ho překonal z té vody. Já se topím furt, jako jsem zrovna byl v těch 2 stupních tam na té pravé fotce. A jak poznám, že to je ve 2 stupních, jak ti mám věřit? Můžu kouknout na tu husinu, co tam mám. Se podívám teda. No to většinou na Nikonu nenajdeš, no. Kamo, dobrý, no. S tím mi pomáhala kolegyně právě, ale jako... Já nevím, jak to tady může být uvolněný, jo, ale... Absolutně. Pro kluky, teda pro chlapy, prostě pokud se chcete kupovat ve studené vodě ve 2 stupních, jo, ten to ukážeš. A tak pak nemyslete na to, že váš pitlík bude v nějaký kondici potom, aspoň minimálně 5-6 hodin. Takže to je taková důležitá věc. Já už nerad odpovídám na to, jakým jsem to fotil slonou, jsem časem, ale spíš jako tady ty lifehacky s pitlíkama. Ty potřebuješ jen pofocení pitlíka vždycky? Ne, já jsem, ne. Ne, to ne, ale jenom tak jako biologicky to musím takhle popsat. Že to bylo fakt jako divný. Tak jako ty jsme řekli, že tady máme uvolněný. A já jsem. To je správný. Já jenom přemýšlím, že už teď říkal, že nemáš žádného pitlíka, ty když se ještě zmenšil v té vodě, tak co? Počkej, takhle jsem to zase nemyslel. Ježišmarja. Přítelkyně mě zase zabije. No počkej, a ty jsi říkal teda, že teď učíš, jo? Protože jo. Tak jako přeskakuju. Učím, no. A co přesně, prosím tě, učíš? Učím teda obor, zase krásně dlouhý název, obor užitá fotografie a média. Takže všechno, co se týká fotografie, učím vlastně všechny 4 ročníky jako napříč jako různýma předmětama ohledně fotky. Takže technologii, praktické cvičení, fotografický design. Tam i máme i další obory, jako třeba multimediální tvorba, jak se to jmenuje, ještě nějaký prostě fotografický design, počítačovou grafiku a teorie vývoj fotografie, tam je toho jako dost ohledně fotky. Takže jsi vzdělaný. Jako, jo, tady v tom oboru dozrovna jako asi snad, jo, teda. No a poměrově kluci, holky, jak to tam je? No většinou tam máš jako štěstí, že narazí na kluka, takže tam je to tak 90% holky, 10% kluci prostě, no. Ty a čím si to vysvětlíš? Já jsem myslel, že na fotce bude prostě většina kluků. No protože, ono se říká to, že holky mají jako, to jak to mám říct, že mají jako větší cit na to, nebo umí ho jako asi víc projevit. Já třeba kluky taky moc nefotím, já fotím spíš holky, protože mi přijde, že z nich jako dokážu vyrazit víc než z kluků, nevím proč, mám to prostě takhle nějak nastavený. Takže tak, no ale nechápu, proč ten trend na té škole je takovej, ale my tam naštěstí máme i obory, jako je, protože to je umělecko-průmyslová škola, že tam máš i umělecký a i vlastně neumělecký obory, takže chemii, ekologii, tady to se jako vyvažuje klukama, že nám tam chodí různí rockeři a tak, tak jasný. Je to v pohodě. No, máš tam modelky, to musí být tvoje studentky všechno, ne? To, co fotíš. Ne, to ne. Jako, mám tam asi 2 studentky, který fotím, nebo možná spíš 1 tam mám, ale jinak jako nějak permanentně, že bych je fotil, to ne, já se spíš jako snažím vybírat mimo školu, je třeba starší holky, protože občas se fotím v situacích, kdy to je jako... Kdy nechceš, aby ti říkali pane učiteli. Jo, to tak, ne, to je jako... Tak tu přezdívku, ne jako přezdívku, ale takový ten nickname pane učitele stejně jako nějakým způsobem, ještě jsem se na něm moc jako nezvyknul, že to je takový zvláštní. I jako i moje okolí, že si z toho ne jako, že dělá srandu, ale hele, ty jsi učitel ještě tady, jako to, je to takový trošku ještě divný, no, jak jsem tam teprve druhý rok, takže ještě nějakým způsobem se na to zvyká, že jdeš po chodbě a někdo ti řekne dobrý den a jako, tak jako kouká, že ještě se furt ve stavu, kde přijdeš prostě do hospody a všichni, jo, takže je to takhle jako zvláštní, ale zároveň je to jako hezký pocit, že prostě... Jako, že nějakým zvráceným způsobem si to užíváš občas. Jako mám takový zvláštní záliby, no. Mám takový záliby trošku. To je strašně dobrý. Počkej, já musím udělat tu vodu, protože mě to tady úplně děsí, tak dám pryč, tak dá sám. Co se tady děje na chatu? Učitelství ti přispívá. Koukám. No, já... Možná mysl prospívá? No jako na obě 2 strany ty děti mě motivují, takže to přispívá i prospívá, jakože nějakým způsobem zraju. Jo? Dáváš někomu 5? Jo. Fakt? Jo. Za co? Za to, že nedonesou práci, a nebo když je ta práce prostě špatná, tak musí zasloužit za 5. A dělají si z toho něco? To jsem se nějak zatím neptal, ale jako asi se to mrzí, že jo, tak každý, když jako zažije nějaký třeba i malý neúspěch, tak ho to trošku naštve, ale já to beru tak, že třeba se musí z toho vzít nějaký ponaučení a jít s tím trošku jako nějak dál v hlavě. Ale samozřejmě, že se najdu lidi, kterým to jako, já se jenom vysmrkám. Jo, udělej to. Já mám alergii, nebo se spíš utřu jenom nos. Vyprázdni se, jak potřebuješ. No ale... Že s těma 5, že to beru tak spíš, aby se jako posunuli. Vím, že spíš by učitel mě měl jako pozitivně motivovat, ale to vždycky jako nejde, že nějakým způsobem musíš jako i ukázat, že třeba když s tím přijdu do firmy, tak tě s tím taky jako pošlu do háje, řeknu prostě jdi pryč, jako my tě tady nechcem, jako ta tvoje práce je hrozná, jo. A jakože Já si nedokážu představit, kdyby byl na tvém místě, že by mi někdo donesl jako nafocenou práci, která by stála za hovno, a bych mu dal 5. A tak k tomu existuje diskuze, jo, k tomu my musíme dospět. Oni tam rozloží ty fotky, jo, já ti plásnu, no ti téma, hele, dones mi portrét. Jo, a ty mi doneseš vyfocenou třeba, já nevím, mrtvou vačici někde, prostě to. Doneseš mi ji tam, vytisklou, dáš mi ji na stůl a začne diskuze. Jo, my dneska necháme čas, no obhajobu, oni to prostě obhají, jako řeknou o tom, oni většinou říkají, že se jim to líbí, jo, většinou tam, v tom prváku to je taková většinou ta nejzákladnější obhajoba. To právě já o ní nechci slyšet, já chci slyšet jako proč, co se jim na tom líbí a jako jakým způsobem v tom jako vidí nějaký přesah nebo tak. No a když ta fotka prostě je špatná, jo, třeba nevím, máš tam různý aspekty té technické fotografie, jo, to se konce nedotýkáme toho umění, ale spíš se bavíme jenom o té technické, tak tam můžou mít špatně třeba, nevím, slonu, můžu to mít moc zrnitý, můžou to mít prostě různý, tady ty jako věci všechny okolo. Z mýho pohledu všechny tyhle věci jsou na rozhodnutí toho, kdo to tvoří. Jo. Přijde mi strašně debilně, aby to někdo ohodnotil, jako že řekne odpad. Jo, jo, to určitě. To samozřejmě, že jo, ale jsme pořád jako na oboru, který je řemeslný a ty jako řemeslník nemůže odevzdat prostě necky, který vypadají jako krychle. Já jako jsem to řekl, ne, říkáš špatně. To dobře, já jenom přemýšlím, abych tím mohl argumentovat, ale jako se mě nic nenapadá. Máš to. Prostě je to, nebo jako z restaurací, aby to lidi nějak líp jako pochopili, tak v restauraci, když ti někdo nese jako špatný jídlo, který smrdí, vypadá hnusně, tak jako, který nemůžeš sníst, tak nemůžeš mu za to dát ty peníze. No ale jako restaurace není umění, jako může být, samozřejmě může být, jo, ale jako... Pokud se bavíme o produktu, jo, pokud se bavíme o produktové fotce, celkově reklamní, nebo nějakým způsobem pracuje s klientem, stejně, to je stejný, jako když se ti objedná nějaká holka klidně za 200, jako ať ti nafotíš portrét, tak ty přece nemůže odezdat bullshit, protože pak ti každý, to je prostě ta negativní reklama je špatná. Určitě je na té škole i to, jak podnikat, nebo to je vyloženě jenom o té fotce? Je to i o té fotce, já se snažím do hodin teda technologie občas zanést něco i z marketingu, prostě jim říct, jak to funguje, kolik si mají říct za zakázku. My fungujeme docela na takový bázi i toho, že oni, my máme na sebe kontakty na Facebooku, oni mi můžou psát, což do normální škole jako asi chápu, že to se to třeba zdá divný. Tykají ti nebo vykají? Vykají. Dobře. Vykají. Takže... Protože si to přeješ? Ne, to jako ne, ale existuje tam vlastně nějaká autorita. Umělá. Jo. Dobrý. No ale... Já to nemyslím vůbec blbě vůči tobě, já si z toho jenom dělám srandu. Jasný, ne, v pohodě, jako já si to neberu nějak srdce, já tě pak zase naložím, pak zase na chvilku třeba, nebo. Ale ty se dokážu ztratil trošku nic. Jo, ale oni mi můžou kdykoliv napsat, jako třeba, hele, pane učiteli, já prostě budu fotit jako maturák, tak mi poraďte. I mimo tu školu prostě komunikujeme o tom, co oni můžou zlepšit a jak se na to připravit. Takže tady tím způsobem se snažím, aby to bylo jako nějak jako jiný pro ty studenty, že nejsem tam jenom od toho, abych byl v té škole, ale by byl i mimo ní, protože sice mám nějaký nabitý program, ale já to beru tak, že i oni jsou moje vizitka. Jo, že prostě já je učím, chci, aby byli dobrý a nechci, aby jsem měl pak i kvůli tomu třeba ne jako ostudu, ale je to pro mě docela důležitý jako zásadní krok k tomu, aby prostě byli dobrý. S nima komunikovat i mimo tu školu. Z tohohle úhlu pohledu mi to přijde hodně podobně, jako když dělají profesionální fotografové mentoring pro nějaký začínající, že jsi vlastně takový mentor, což je hrozně jako dobrý. Myslíš si, že to, že ty děcka učíš, že ti to pomáhá? Že to jde i na zpátek, že třeba se jako musíš kvůli tomu víc vzdělávat nebo se v tom víc orientuješ a tak? Já zatím, ale já to beru tak, že třeba za 10 let ty technologie pořád jdou dopředu, že jo? Tady furt se něco vyvíjí, pořád je něco novýho. Teď jsem zrovna ve stavu, kdy jsem mladý, hodně to sleduju a prostě mám v tom nějaký přehled. Vím, že za 10 let se budu muset jako zase učit něco novýho, nebo za 5, nebo vlastně už za týden, protože za týden třeba může něco být novýho. Ale ty studenti jsou pro mě spíš forma takový motivace, než jako zatím ty znalosti jsou v pohodě, zatím musím říct, že ještě to nějak jako se nemusím nějakým způsobem úplně dlouho připravovat na ty hodiny nebo tak, že to jde jako samo, protože jsem ukecanej, ale na druhou stranu já jsem měl, když jsem začínal učit minulý rok, tak jsem měl docela těžkou krizi. Jo, já vím, že o tom vždycky říká hodně fotografů, tak jsem měl, jestli to nějaký kliše nebo tak, ale jako trpěl jsem jak zvíře a oni, to byl jeden z těch bodů, který mě jako z toho vytáhli. Samozřejmě přítelkyně, ta se za mě taky postavila, to bylo taky super, že jako mě z toho vytáhla rodiče a tak dále. Já takovou o tom mluvím, jako kdybych tady dělal maturitu, ale oni jsou pro mě spíš, já do té práce chodím rád a když někam chodím rád, tak pak si odnáším i z té práce potom i nějakým způsobem i dobrou náladu, i na to focení a jsem jako dobře naladěný. Vím, že kdybych někdy prostě hákoval 12 hodin a byl bych prostě hrozně vyřízený, unavený, tak vím, že ten foťák do ruky nevezmu, takže oni mi dělají jako dobrou atmosféru, jsou na mě hodný rád si možností, občas mě samozřejmě jako nasadou, jo, ale... A tak to musí být. Jo, to musí být, přesně tak. Zkoušel ses někdy živit focením? Vyloženě, že bys třeba jako zkusil kariéru fotografa? Jako na tom rozmezí, když jsem skončil školu, ještě při škole byl to takový vždycky forma přívídělku, jo. Já zase... Měl jsem období, kdy jsem fakt jako dělal hodně svatby, maturáky a tady tu celkově tu komerční část, ale já jsem si to pak hrozně přejedl. Já jsem i kvůli tomu přestal fotit, protože ty lidi měli pořád nějaké očekávání, pořád po mě chtěli i ten umělecký přesah na těch fotkách, co jsem se jako snažil, jako prostě nedělal to pro mě dobrotu. Tak jsem si řekl, že je s tím konec a teď nepřijímám žádný zakázky, nefotím nic. Vlastně prakticky se soustředím jenom na to, co mám teďkom, tu práci. A jak z toho vyžiješ, když plat učitele není nic moc, ne? Teď přidávají každý rok 15%, takže já jsem naštěstí skočil do toho rozjetýho rychlíku a neříkám nic, když jsem nastupoval, tak jsme brali základní učitelský plat 17 000 čistýho, jo, což bylo bláznivý, což bylo šílený. Ale teď už to začíná být v pohodě a začíná to být v klidu, takže bomba. No a teď teda učíš a to, co tvoříš, ty fotky, tak to je vyloženě to, co ty si vymyslíš. Je to všechno na tvoje triko, nikdo ti do toho nekecá. Přesně tak. A děláš to zadarmo. Jo. To je na tom, já právě na tom nejvíc mluvil teďkom to, že jsem jako nesvázaný ničím. Jo? Já si prostě řeknu, hele, dneska jdu fotit, zavolám nebo napíšu pár modelkám, který prostě mám a jdu. Jo? Nikdo mi do toho nekecá a já ani se nenechám od modelek do toho mluvit. Já jsem tady v tom docela jako solitérní nebo prostě nemám rád, když mě někdo do těch vizí zasahuje. Já vím, že to možná zní jako arrogantně nebo tak, ale já ten svět jako nějakým způsobem vidím třeba tak jako ho vidím a chci ho tak zachytit. Jak máme do toho začal někdo kecat, tak už jsem z toho takový jako otrávený. Jo, takže si moc nenechám jako nabídnout nějakou sérii nebo prostě jako je to takový... A není to stejný? Možná ne, když k vám na tu školu jdou děcka, který chtějí tvořit něco, co cítí, něco tak, jak vidí svět. Ty jim řekneš portrét, ale oni vidí portrét jako mrtvou lišku, nebo co jsi to říkal. Vyfotí to tak, jak to vidí. A ty jim řekneš, že to je na hovno. Není to stejné, jak by ti říkali, že tvůj pohled na svět je taky na hovno. Sorry. Sorry. Já chápu tvoji otázku. jako rozumím tomu, že ale oni tam mají relativně dost prostoru na to, aby se nějakým způsobem vyblbli. Oni tam samozřejmě mají zadaný témata, které jsou v nějakém vzdělávacím programu, v rámci vzdělávacím programu a podle toho my se jako učitelé musí řídit. Oni něco za ty 4 roky musí probrat. Jo? A to je daný zase ministerstvem školství, prostě jsou tam různé osnovy, které tam musí být. Takže je to takový jako svázaný. Samozřejmě my to můžeme nějakým způsobem pro ně oživit a my se třeba snažíme střídat ty témata, aby je třeba bavili. Oni mají 3měsíční nebo půlroční projekty, tak jsou půlroční, takže oni na půlroční projektu mají celý půl rok úplně na svojí volné tvorbě, kterou nám můžou představit. Takže oni mají prostor pro to, aby se nějakým způsobem jako prezentovali, i jako volní fotografové. Samozřejmě já to beru tak, že jako fotograf, jo, chci se na něco zaměřit, zaměřuju se na portrét, ale zároveň by mi bylo docela líto, pro mě osobně si to jako neskusit všechno, jo? Že oni tam mají tu možnost zadarmo, oni mají vlastně workshop na 4 roky zadarmo, se 4 dobrýma fotografama, který prostě jim můžou poradit kdykoliv, což je zase výhoda oproti těm, kteří třeba začínají, nevím, třeba ve 30, že se najednou řeknou, hele, budu fotit, a najednou prostě nevíš, co máš dělat. A my jim tam všechno vysvětlíme, na jakýkoliv otázky se prostě můžou zeptat, co a jak, a dostanou na to odpověď. A i zpětnou reakci, zpětnou vazbu. Nemusí s tím jít rovnou jít do světa, aby je tam někdo zhejtil a první my jim to tam jako nějak vysvětlíme, jak se to dá udělat líp. Takže abych tě jenom konfrontoval tu otázku. To je super. Zkoušíš to někdy dělat naopak, že jim doneseš svoje fotky a řekneš, ohodnoťte to tak, jak to vidíte? Hele, oni koukají pořád na můj Instagram, takže vždycky nějaká zpětná reakce tam je. Když přijdu třeba na technologii nebo tak, pane učitel, vy máte novou sérii, buď řeknou, že to je vtipný, nebo že to je naopak třeba nějaký divný, nebo zase u nich zrovna tady to docela funguje, že třeba i u kolegů, já mám docela dobrý kolegy na tady, takže mi furt komentují fotky, teda občas hodně vtipně. Takže... To je dobrý, to ti zvedá rýč. Jo, přesně tak, děkuju. Ale jako... Vyjadřuju se k tomu taky, já jsem jako tady v tom otevřený, že jako si nechám do toho klidně i kecat, jako já si to udělám podle sebe, jsem tvrdohlavý, to samozřejmě, že jo, ale pak jako mám rád i nějakou zpětnou vazbu. Já mám rád konstruktivní kritiku, když mi někdo napíše, hele, to je sračka, tak mu řeknu, tak jako jo, tak tady jsi napsal sračku, no, ale když mi někdo napíše konstruktivně, proč to myslíš špatně, proč se mu to zdá na hovno, to vezmu, to stejný u studentů. Takže já to pořád srovnávám se svou školou, já si totiž, jak jsi to řekl o té pětce, za to, že oni donesli tu práci, tak já jsem si jenom představil, že řekneš, to je sračka, dáš pětku a pošleš do prdele, ale už jsme vysvětlili, že se o tom jako bavíte, že to není takhle, že bys... Jo, máme prostě diskuzi na to, prostor se k tomu vyjádřit a my taky. Super duper. Já se zase podívám, co tady ty lidi píšou. Honzo, nehul furt. No, budu hulit, tak budu potřebovat. Michal píše, na jaký škole, že to učí, prosím, někdo, kdo dával zrovna větší pozor. Ale Michale, tady střední umělecko-průmyslová škola Karlovy Vary. Karlovy Vary keramka, prostě napiš, najdi, je to tam. No, já, když jsem tě objevil, tak, že ty přispíváš ze svého Facebooku do skupiny fotografování na Facebooku. Jo. A tam se mi to prostě ukázalo. Říkám, píči, co to kurva je? Že to je úplně neuvěřitelný. Já jsem si říkal, že jsi nějaký zahraničák podle těch barev, podle té postprodukce. A kulil jsem oči. Tak to děkuju. Pak jsem pár dní uplynul, když tam přidal další sérii, říkám, píči, co to je? A pak jsem tě musel jako asi nastudovat, co jako děláš, jak je to brutální. A zjistil jsem, že jsi asi úplně první fotograf z Česka, od kterého mě baví koncepty toho, jak to jako děláš. Ta konceptuální fotka, jakou ty děláš. Mm-hmm. Že to je hrozně jako dobrý. Zkusíš mi říct, jak jsi došel k tomu, že budeš dělat takovýhle příběhy? Protože to je docela podobný tomu, jako bys byl filmař a dělal si jako nějaký sketch. Jo. To je přesně jak říkáš, já vlastně ty série beru jako videoklip. Jo, to je pro mě, pro mě to je něco jako film, já docela bych se chtěl do budoucna zabývat filmem, protože mám v hlavě různý takový příběhy, zrovna včera jsem zase vymyslel něco s 2 pohřebákama, takže je to docela vtipný. Každopádně chtěl bych se jako k tomu nakousnout, ale jako, jak vznikaly ty série, nebo jak to, ten nápad vzniknul. Já jsem teda změnil výbavu, protože jsme předtím tu krizi a řekl jsem si, potřebuji nějaký nový vítr, tak jsem si prostě koupil nový 6Dčko Mark II, zrovna v té době nějak vyšlo, asi půl roku potom. A koupil jsem si teda na tady tu maminku, tady tu mazlinku, prdelku jednu, 35 Sigmu Artovou, já ji úplně zbožňuju, to je jako, já si ji vezmu pak, ale přítelkyně prokouká, já si ji vezmu. Já vám ji když tak ukážu, tady je moje prdelka, vidíte, je krásná. Ukazuješ takhle i tu přítelku? Jo, já vám ji pak ukážu, ji pak uvidíte na fotka. Každopádně ty série vznikly tak, že jsem obměnil výbavu a... No počkej, co jsme předtím? Já jsem řekl, že tam něco hraje. Ne, tam hraje. Jo. Co jsem dělal předtím? Co jsi měl předtím za foťák? Já jsem měl předtím Mark 1, 6Dčko, kanál. Pak jsem přišel na Mark 2 a Mark 1 už bych nikomu nedoporučil, protože ten foťák mě naprosto zklamal, málo ostřících bodů, prostě rozpadlo se to hned, já se k tomu možná chovám jako prase trošku, protože fotím každý den a pořád to někde táhám prostě ve sračkách, takže tak. Ale jo, aby jsem se jenom teda vrátil k té myšlence toho začátku. Já jsem vytvořil jako takovou sérii jako portrétů a vypadal jako fakt pěkně. Říkal jsem si, možná jestli jdeš tam, než tak nic, kdybys to ukázal divákům. Já tady akorát kliknu, oni to vidí. Tak. Jo, a ono to bude někde fakt hodně nízko. Já budu scrollovat. Jo. No takže já jsem vytvořil teda nějaký sketch teda těch portrétů a říkal jsem si, že mě blbý jako dávat jenom jeden portrét někam, tak jsem udělal z toho jako náš fotografa roku, skupinu fotografickou na Facebooku. Tak jsem si řekl, že jo, ještě já to podopomenu, až to tam bude. Tady ty mrkváče nahoře, to oranžový doleva, tady to je ono. Jo, takže vlastně já jsem si řekl, že je mi jako blbý tam dávat jenom jednu tu fotku, že jsou docela takový příjemný, má takový příjemný feel, prostě fotil jsem vlastně s Míšou, asi mám pocit dokonce poprvý. A tak jsem to nahrál na fotografa roku a udělal jsem tu specifickou koláž, co teď dělám na ty fotografické skupinách, je tam těch 6 fotek. No a nějaká paní mi potom napsala právě hezká série, ne? A já na to přemýšlím a říkám, jako pěkný komentář, ne? A najednou mi to docvaklo, že jako proč těm lidem jenom přidat 6 nějakých portrétů, když já jim můžu vlastně přidat úplně celý ten příběh. Jo, možná třeba kdyby jsem to dal na FAMU, na talentovku, tak mě s tím pošlu do prdele, protože většinou ty vysoké školy fotografické na tady to moc nejsou. Oni většinou říkají, že jakmile to prostě působí jako film, ty fotky, jak je to špatně. A já jsem si řekl, že právě půjdu buď přímo proti tady tomu proudu, i těch vejšek a i celkově proti té současné portrétní fotce tady v Česku mi přijde už taková, že to je všechno taky ohraný, je to moc přetechnizovaný, ty modelky mi tam přijdou, že to je všechno na jedno brdo, že začnu dělat ty příběhy, že aspoň to bude mít něco navíc. Takže té paní hrozně moc děkuji, já už se nepamatuju, jak se jmenuje. Byla to bys měl najít, dohledat. Já se podle toho kouknu, najdu to a... To je důležitá osoba přece. Jo, až jednou budu na smrtelný postel, tak to paní chci mít u sebe a... Až jednou dostaneš nějaký světelnostný ocenění. Jo. Jakože vesmírný fotograf. Jo, přesně tak, Darth Vader fotografie, to budu přesně já. Ale fakt jako... Ta paní mi dala do hlavy tady tu myšlenku a pak to jako postupně začalo. Pak když koukneš dál na ty série, tak už to... Já jsem dřív se soustředil docela na to prostředí, jako tady to bylo ještě jako s ní. Jo, že to byly spíš takový pocitovky. A ono se to začalo lámat pak vejš, tady... Jo, já vím, že jsi tam chtěl kliknout. Já musíš kvůli těm kozám. Ne, děkuji. To mám dost, ale... No a tady už postupem času se to nějakým způsobem začalo lámat trošku. Tady to byly ještě nějaký detaily, to jsem si spíš furt testoval, jako co ten kanál dokáže, to z toho začnu jako vytahovat. A pak přišla lanovka, tamhle nahoře, tam napravo, jo, to je moje přítelkyně právě. Pak začala lanovka a to už začalo být o tom místě, zatím jsem se soustředil na ty místa a snažil jsem se vystihnout nějak tu atmosféru. Jo, že jsme si tak jako blbili spíš s tím, že to nebylo jako myšlení nějak hodně vážně, že jako jo, hele, Fran to deliferoval prostě umění do světa, ne to vůbec, to spíš bylo jako hele, užili jsme si v lanovce, já mám rád takový docela divno kompozice a divno pozování, takže tady zrovna mi to přišlo takový chladný, tak jsem chtěl jako to trošku rozseknout tady tím blbnutím jako celkově si s tím jako nějak pohrát, no, takže já mám hrozně rád tady tu atmosféru, takový ten nádech toho i pesimismu jako na těch fotkách, mně se to hrozně líbí, ale zároveň mi to přijde jako takový veselý, no, když tady to na mě kouká Terka jak vrah. Jseš v životě optimista nebo pesimista? Já jsem optimista hrozně. Já vůbec jako netrpím na žádný jako špatný nálady, ten kdo mě zná, tak většinou jsem jako takový pozitivní, takže jako nejsem nějaký pesimista. Krom toho, když tě sere kanon. Mě kanon nesere. Co tam Mark jednička? Jo, to byla hrozná píčovina. to už by jsem si asi jako fakt nekoupil, to bylo hrozný. No, je tady někdo z vás 240 lidí, kdo má 6D Mark 1? Přiznejte se. Radši tam nic nepíšou. Ono trvá 30 vteřin, než to k ním dojde, tak vždycky musíš počkat. Jinak Patrik píše 35, mám taky, je to fakt paráda, ale Nikon je Nikon. Ale to je, jako nemám chuť se k tomu vůbec vyjadřovat. A Tomáš píše, že ho sereš do 35 nemá doma. No to chápu, tomu rozumím, no. No máme tady první marketničku. Já, Jiří Kratochvil. A Jirko, jak jsi s tím spokojený? Udlej hodnocení, nebo víš co, napiš nějaký body, třeba od jedničky do stovky a stovka znamená, že ten foťák je nejlepší na světě, co jsi kdy mohl chtít nebo mít. Tak. A Tomáš sedlá spíše do hajzlu ty barvy. No jako zatím z hajzlu moc nejsou, já tam mám většinou preset na modrou, ale... Jo, a to se taky někdo ptal, to jsem zapomněl přečíst, ano. Že jestli používáš nějaký presety. Jako stažený nebo? No to... já netuším, jak on to myslel, ten člověk, co se ptal. Já vlastně mám svůj základník, který jsem si vytvořil a ten jsem měl hlavně na zimu, protože jsem jako hodně tahal do modré barvy. Na zimu? No jako jsem si udělal svůj vlastní, jakože do modrých barev, prostě chladnější tónování a já pak už na každou sérii aplikuju ten preset a pak ho ještě předělávám právě proto, aby každá série byla nějakým způsobem originální, takže vlastně na každou sérii použitej jeden základ, ale trošku vlastně úplně každý jiný svým způsobem. Pamatuješ si, co tam máš potáhaný? No, to je do prdele. To mám prozradit, až budu starý. A ono to není vesměs složitý, jenom prostě musíte to cítit, ty barvy, no. Nebo já nevím, jak to mám říct. Já mám hrozně rád takovou tu oranžovou Tyrkysovou, takovou tu filmovou cinematik, no. Ale neděláš to přes odstín, sitost, saturace nebo jak se to jmenuje? Ne. Ale děláš to přes ty barevný profily, že jo? Jo. Tam to tahuješ. Tintuju. Jako zahraničáci. Přesně tak, já jsem zahraničák. Přesně. Ale jsem Čechem, Čech a srdcem. No. Já přemýšlím, když budeš slavný, jak ti budou říkat v zahraničí. Frantisek. Já mám zahraniční jméno, to zní tak zahraničně jako konopa. Ukaž. Konopa, jo? No. Mr. Konopa. Francois a ještě Frank a Franky. OK. Vysvětli prosím jako blbečkovi, co je na tom foťáku špatně. Mě prostě štvalo málo ostřících bodů a hlavně jeho odolnost, ale jak říkám, to jsem taky zdůvodnil tím, že jsem prostě se chovám k tomu jako prase. A hlavně mi tam odešla ještě k tomu, co mi tam odešlo závěrka, prostě se tam začalo jako podělávat všechno, co šlo, no, během asi roku a půl, což jako třeba já jsem předtím 60Dčka, já jsem na ty 6ky a to mi vydrželo, i atomový výbuch, to stejný jako 5Dčka, ty taky vydrží všechno, ale teďko ta Mark 2, ta mi přijde fakt jako hodně odolnější to tělo. Lachtanek píše, já mám 6Dčko a je to hruza, ale furt lepší než Nikola. No, přesně tak, přesně tak. A Klára píše, kámoš mě furt přemlouvá, ať si ho koupím, Canon 6D, tak asi nic. Není za co, Klárko. A Jakub Machal píše, 6D1 je bomba, vydělala spoustu peněz. A ještě Tomášu Hanáček, 6D Mark 1, ten má taky. Jo. Takže cítíš mrzení? No, jako, je hrdina. Každý se s ním musí poprat sám, je to hrdina. No, Honza Horák píše, mám 5 let, nafoceno 360 000 snímků a zatím bez servisu, ale už je celkem rozlepený. Jo, ale to jsem měl taky, ten můj byl rozlepený jak vietnamský bačkory, takže ten by vypadal chudák hrozně, no. Ale to znamená jenom, že se ti potí hodně ruce. Ne, to na mě se nepotí právě vůbec. Ukaž. Ty zrovna jo. Ne, já to ještě nebudu, až později. A Jirka píše 60 ze 100, což je celkem dobrý hodnocení. Je to můj první full frame, mám ho rok, předtím jsem měl Canon 550D půl roku. To jsem úplně začínal, u 6Dčka je to ostření takový svý, hlavně na těch Sigmách. Kamarádovi se Sigmou neostří. Co? No, já nechci jako skákat ze strany na stranu, ale bohužel jasně, takovej jsem. Ne, v pohodě, tam teda. No. Jak se ti líbí ta Sigma ve srovnání s nějakými jinými sklama, který dřív používal? To je úplně, pro mě to je něco jiného. Já jsem dřív byl 50kovej, měl jsem ten plastový kšum, jsem hodně s ním fotil, ale tady to prostě, je to něco jiného, jako chápu, když přijdete z 50ky 1.8, takových těch plastových kraven, jako je i ta 85 1.8, tak je to prostě nářez, je to raketa, ale hlavně tady to ohnisko mi fakt jako sedlo hrozně, že ta 35, já jsem byl vždycky na ty pevný skla, já jsem nikdy nebyl posuvnej typ nebo tak, vždycky jsem prostě rád fotil zblízka lidi a jakmile přišla ta artka, tak jako nafotil jsem s ním pár fotek a už jsem věděl, že jsem beznadějně prostě zamilovaný, že koupím letenky do Mexika, tam si lehnu s ní na pláž a budu se s ní prostě mazlit, takže jako až takhle jako jí mám rád, no. Zvažuješ, že si pořídíš jiný ohniska? Zkoušel třeba 24 nebo něco takového? 24 moc ne, to už je na mě moc široký, ohledně portrétu to musíš jít docela už dál od toho, já mám rád, že jsem u těch lidí blíž, hlavně na ty detaily. A tak ale 30 taky pořád jako dost deformuješ ksicht, ne? Já už jsem si to jako tak jako vychytal, že moc ne, jakože už jsem se na to zvyknul, hodně docela vinětuje, obecně vinětuju, ale já teď mám v plánu se kousnout a koupit si tu 85, když je těžká kráva, teda já jsem ji zkoušel na fotokyně v Kolíně nad Rýnem a jako když jsem viděl tu kresbu, tak jako to je něco jiného, hlavně ta 80 od Canonu 1.8, já vím, že porovnávám trošku jiný světelnosti, jo, ale to je takový malinký šuntek a tam ta 85, to vypadá, jako kdyby jsem mohl odletět Neil Armstrong do vesmíru. Na to jsem zvědavý, tyjo, až budeš mít 85, co z tebe poleze? Já nevím, no, hele, zatím teď vůbec nevím, jak to se mnou tady to všechno dopadne, no. Zítra fotím další sérii, takže se můžete večer těšit, pokud to stihnu, až dojedu do Varu, takže zrovna s mojí dvorní tamhle modelkou Ludskou Salvovou, tam je na 4 zrovna. Tady ta dole, jak tam má ten prstík. No to je vlastně Šenov, ona. Prstík. Tady s tou budu fotit. Ty máš rád kvůli těm piskům? Já jsem hodně na ty východoevropské typy. Já mám rád hodně tady ty holky, jako líbí se mi to, nevím proč to tak mám, ale na těch fotkách mě to jako baví, no. Já vím, proč to tak máš. Proč? Já mám rád ruský, no. Jo. Jo, počkej, už to chápu, pane bože. Udělal František ještě nějakou velkou životní chybu krom Canonu? Ptá se Vojta Okénka. No ale životních chyb bylo dost, kamaráde. Tam jako, to nevím zrovna jako na co to chci specifikovat, jo. Ale ohledně foťáků, jako asi jsem... Jo, počkej, ty vám to myslí jako urážku Canonu, že jo? Ty jeden, počkejte, Vojtěchu, on má dneska svátek, že jo? Má, no. To nic nepřeju už teďko. Chceš k tomu ještě něco dodat? Asi jako k Vojtěchovi už vůbec na to už mi neukazuje dneska. Já ti ještě přečtu tady něco, jo. Tom se ptá, na všechno používám středový bod, k čemu je na portrétech potřeba víc teček v kukátku? To je docela magorná. Pro středový bod na portrét, nebo na jakou clonu fotíš to, tak když fotíš na vejšku a máš tam prostě 1.4, tak musíš ostřit na okona. To nejde na střed, všechno ostřit, to máš jenom na nos, tyjo, to musím na ostří kráva. Jako sorry, promiň, jsem byl nějak tvrdý, jo, ale já bych nepřežil prostě jako s jedním ostřícím bodem na střed, to nejde, ne. Tam tadadá, sorry Tome, ale jako, já fakt musím ostřit, já mám vždycky prostě, já mám vždycky ostřící body buď na tu vejšku, fakt jako ostřím buď na jedno nebo na druhý oko, anebo, nebo prostě když fotím nějaký kompozice, tak jdu do boku, jo, takže tak, no, dobrá. Já 9 let fotím na střídový bod. Tak sorry, promiň. Ne, to se neomlouvej, já jenom, že jsem se naučil už, kolik je ta odchylka. Jo, takhle, no, tak, já se rád jako s tím hraju, no, že to pak přijde nuda, když furt dělám ty samé věci dokola. Jakože v tom ostření. Já vím, že to zní divně. Používáš zámek ostření a F-lock? Ne. Haha. Jak mě žít? Jo, dobře. Ale tak dívej, já ti ukážu, třeba ho používáš a jenom to nevíš. Okay. Já fotím tak, že zaostřím tímhle. Zamknu si ostření, až se někam zaostří a potom jenom fotím tím, že mačkám spoušť. To nedělám. To neděláš? Ne. Jo. Tak pak chápu. Ale to se naučte, je dobrý. No k čemu to jako je dobrý? To poznáš, až se to naučíš. Tak to já jsem tvrdohlavý starý pes, tyjo, vylezlej z boudy. Tě 22 starý. Já vím. Fotograf Radim Gibes píše, za mě vyjde líp obměňovat techniku, než se stárne, mezi tím by mohla na sebe vydělat. To já, jako jsem takovou ve stavu, kdy tím focením nevydělávám, protože fotím vlastně ty série zadarmo, tak já to mám pro radost, ale já každý většinou 2,5 roku vyměňuju techniku, jako těla vyměňuju, protože já toho nabouchám docela dost, já za jedno focení té série, což vlastně je kolik, 10 upravených fotek na sérii, ještě 30 pro modelku, to je 40 fotek z toho na fotě. 30 pro modelku? 30 pro modelku většinou, ještě upraven. Jo, 30? Jo. Proč tolik? No, protože chci, aby byli se mnou spokojení, tak oni jsou vlastně ta moje forma toho mýho předání té mojí vize a chci, aby prostě byli co nejvíc spokojení a oni pro mě to naopak taky dělají prostě to, co já po nich chci. A tak 30, no, jakože no offense, ale 30? Z jednoho focení. Jo, vyretušované. Za prvé to je ztráta času z mého pohledu. Pro mě ne. A za druhé, nemůžeš přece, tam se toho musí hrozně moc opakovat. Jako co myslíš? Jako ty fotky? No, když máš nějakou holku. Ne, tak my fotíme 2 hodiny, obejdeme třeba, nebo ne, obejdeme 3 místa, ale prostě jakmile fotíme ty série, tak tam je hodně pos a hodně to střídáme, takže já jelikož to asi, jako nějaký souvislosti ohledně třeba pozování, tady v tom se docela jako věřím, protože dřív jsem měl zkušenosti s modelingem a tam bylo hodně holky, na který jsem koukal, jak pozovali, takže já se to snažím aplikovat na ty holky, se kterými fotím. A proto jako ty fotky jsou docela rozdílné, jakože to není tak, jako že tam jsou 3 stejné portréty nebo tak. Já jenom chci, aby byli se mnou spokojení a pro mě to asi není jako nějaký zájeb nebo tak. Já prostě si večer udělám čas a za hoďku to mám upravený, jako pošlu jim to. 30 fotek. 30 fotek, tak já to natónuju a pak akorát vyretušuju ty nejhorší věci z toho. Okay. Jo, tak to je to jako zajímavý přístup, zase něco jiného. Je to zajímavý, že každý to má jako jinak. Pro mě by to byla jako strašná zaprvé mrdačka, jakože to trvá strašně dlouho. Jasný. Já bych to za hoďku nezvládl. Tak už jsem rychle. Tak rychle prostě nemám. Já už jsem starší. A za druhé bych měl pocit, že kdybych ty holky krmil takovou hromadou fotek, tak když bych s nimi se viděl třeba po 3., tak už nemám šanci s nimi nafotit něco jako novýho. Tak víš, že tady třeba s Ludkou jsem nafotil 12 sérií. A já nemám třeba žádnou takovou holku s takovýma pískama. Samozřejmě bych taky byl inspirovaný. Potom mi pozdravuji. A já mám dost, ty jsi blbý. Tady píše Adam, jestli jsem to dobře viděl, jo, ano. Adam Lupěnský, já mám dotaz na Františka. Jakou metodou uploaduje fotky na Instagram? Jestli pouze dodržuje rozměry Instagramu, nebo má ještě nějaký jiný fígl? Přijdou mi ty jeho příspěvky na Instagramu nejostřejší ze všech. To je skvělý, pěkně, tak to děkuju, Adame. Ale já to jak vůbec neřeším a teď jsem v životě nepřemýšlel. Já vlastně, já jsem na jablíčku, takže já mám vlastně iPhone i Maca, takže já si všechno posílám přes AirDrop do telefonu a pak už to tam prostě nahážu v té plné kvalitě, co se mi pošle přes ten AirDrop na Instagram. To je asi jediný kouzlo, co v tom jako dělám, ale... Dovostřuješ v Instagramu? Ne, vůbec. Prostě to tam takhle nahodím, jak to je, jak to mám prostě z počítače, tak takhle prostě to tam nahodím, neupravuju to už. V počítači doostřuješ, když to exportuješ nebo když... Ne, prostě jak je upravím, tak takhle pošlu dál. Dobře. Upravím to v Lightroomu prostě, aby ta fotka byla normálně ostrá, jako když ji vyfotím, jako nedělám tam nějak nic speciálního, jako... Ale třeba některý lidi, když importují ty fotky do Lightroomu nebo do Camera Raw, tak v tom momentě, kdy jako mají vybraných, dejme tomu těch 30 fotek, tak si je otevřou na 100% náhled, aby viděli tu ostrost a doostřují si každou zvlášť tak, jak potřebuje. Já vůbec nedělám tohle. A hraješ si vůbec s ostrostí, protože já jsem třeba ten typ, který nechává tu ostrost vždycky stejnou, prostě na nějaký procento, já nevím, je 25%. A nechal to bejt. Tam záleží, co to je za typ focení, jako... Já to mám většinou, já trošku jako doostřuju, jako přeostřuju malinko, protože jak mám tu 1.4, tak to chci mít jako ještě víc jako to, ale že bych to nějakým způsobem přeháněl, to ne, prostě v rámci možností, ať je to nějak příjemný, atletický oko nebo tak. Jo, jo. A fotíš na plnou díru, jsi plnodírař? 1.4 skoro všude, no. Jo. U některých sérií se to moc nehodí, takže tam hodím třeba 2 nebo 4 občas, ale to už musí být fakt masakr. Teďkom zrovna, jak jsem fotil tu s tou vodou v tom uvedla, to byla taky zrovna třeba asi na 2 na clonu, ale jinak moc necloně, jako... Já to mám rád, zrovna u té Sigmy, když jako... Většina kanonáků si stěžuje, když přijdu z kanon objektu vlastně na Sigmu, tak většinou se jim ztratí bokeh. Ale u mě to jako nějakým způsobem nevadí, já nejsem ten typ, který chce prostě, aby tam lidi objevili bokeh, ale jde mi o to, aby objevili ten příběh, takže to nějak jako neřeším tady ty věci. Kolik s tou Sigmou máš odpadu, cca? To když tak přemýšlím, kolik? Jak moc pičuješ, když projíždíš ty fotky? Já jako hodně promazávám i podle jako i pos a i obličí. Jako, kdybych to měl brát podle technických parametrů, tak já nevím, mám tam třeba odpad 40%, no. 30, nějak takhle, nějaký průměr prostě. Sere tě to? Nebo jsi s tím? Ne, já když dělám ty fotky, tak jsem tak jako namotivovaný je udělat, že jako nějak nepřemýšlím nad tím, co je jako okolo, že mi to jedno, prostě pro mě to je jenom ta mezicesta k tomu, abych to prostě dodělal a hodil to mezi lidi, jo, takže já se snažím akorát ty procesy, jako jsem ti předtím říkal, zrychlovat, ale pořád jako mě to jako baví, že by mě, ne že by byl jako nějak přehlcený nebo tak, takže mě to baví, no. Jasný. No a ještě mě zajímá, když fotíš s nějakou holkou, máte u toho spíš atmosféru, že se celou dobu tlemíte? Nebo jsi takový ten typ člověka, co má rád to vážné focení, aby ta vážnost na těch fotkách byla opravdová? A když ho se řekneš, že jdeš fotit podlet, tak jako to nemůže být, nevím, já mám bezvážnou atmosféru, to je to tak, jsme mladí lidi, jako já nechci tam prostě být tak nějaký takový ten převážnělej člověk. Hlavně já potřebuji, aby oni byli uvolnění, protože jinak z ní nedostanu to, co potřebuji, když bych tam přišel a drtile 4 hodiny pozování, většinou to focení trvá kolem třeba hodiny, jo, maximálně. Takže je to na takový ty volnější bázi toho focení, prostě si to užíváme, většina z těch jsou z té moje kamarádky, nebo prostě se nějakým způsobem už dlouho známe, takže není to tak. Málo kdy se mi stane, že fotím jako úplně někoho novýho, jako vždycky s nima chci fotit víckrát, nejenom jednou. Jasný, já to mám taky rád. Ono stejně, máš to taky tak, že ti chvilku vždycky trvá, že třeba první focení s tou holkou není úplně jako nejlepší na světě, ale ty další jsou lepší a lepší, nebo to máš zase naopak, že ty první jsou nejlepší, protože z ní vyždímáš nejvíc a potom už je to horší. Já to zatím jsem nad tím nějak nepřemýšlel, zatím to, co teďkom dělám, tak se tam, stalo se asi jenom 2krát, že by se třeba nějaká série nepovedla, že jsem musel něco dofocovat nebo tak, ale jinak za těch 95 sérií nebo už je asi přes 100, tak se mi nestalo, že třeba bych s těma fotkami byl nespokojený, když jsem někoho třeba fotil úplně poprvé. Jo, protože, jak říkám, když se ta holka uvolní, tak pak není jako šance, aby se to nepovedlo, nebo já jim to takhle říkám, že prostě ať jsou v klidu, hele, nejsou tady u doktora, jo. I když většinou, když mě lidi hledají nějaký, jako některý lidi hledají můj web, ale vždycky neskočí František Konopata, nějaký známý gynekolog z Mostu, tak vždycky se jako myslej, že jsi takhle jako skočil od křesla tyhle k focení. No tak to je dobrý, tak to podporuji. Jo, že jako neberu tolik holek, že jo, na focení. No, já si myslím, že to máš z té školy, ale tak asi nemáš teda. No. Tady zrovna třeba Amelie ze školy, ta veprostřed tamhle s těma vlasama, tak to je krásná. Ona je zrovna prvačka, no. A to bylo na začátku těch sérií, pak má s ní teda s tím autem, jak padá pod ten let, a to už je tam vejš. Takže... Když se koukám na ty série, mohl bys mi ještě říct, když jdeš dělat nějakou sérii, jak to celý funguje? Jako sedíš na hajzlu, napadne tě, tyhle, tohle by byl dobrý příběh a potom si to nakreslíš třeba, nebo jak to celý? Já jsem se snažil jako nějak si zaznamenat ty procesy, kdy mi to jako napadá, jo, a ono to je pokaždý někde jinde. Já většinou hodně cestuju, takhle jako furt někam jezdím, do Plzně, do Prahy a tak dále, takže jako přemýšlím třeba v tom autobuse, a ono to taky spontánní, ono ti to prostě do té hlavy švihne jako náhodou. Já jsem třeba jel, já nevím, jestli jsem viděl tu sérii s tím mým dědou, jak tam luští tu křížovku života, tak to jsem prostě v autobuse a viděl jsem pána, jak luští sudoku, jo, a najednou si říkám, vidím starého pána, prostě najednou tě to klapne v té hlavě. Já to mám zatím tak jako, že nemusím někam pro inspiraci jako chodit, a snažím se zatím jako čerpat ze sebe. Občas mám dny, kdy jako nic nevymyslím a prostě jdu jako na náhodu, že prostě se to nějak stane a jsou dny, kdy jich vymyslím třeba 9, jo, ale pak zase to musím nějakým způsobem dohánět, protože já když mi něco napadne, tak to potřebuji jak z mikrovlnky, prostě teplý, hned nafocený, prostě hned v ten den. Jsi nedočkavec? Jsem hrozný nedočkavec, jo, já nemám rád čekání, já to nesnáším, hlavně nesnáším, když na někoho musím čekat, takže... A dneska jsi na mě čekal. Nečekal. To, tak už mi tam přilet, ty už tam byl. A já jsem měl zpoždění, tak jako to se dá pochopit. To je v pohodě. Tak sorry. No, pohodě. Ale jako spíš nemám rád, třeba když mi přijde holka pozdě na focení, tak s ní končím a už s ní v životě nespolupracuju, protože já prostě nemám rád nespolehlivý lidi, já jsem na to hrozně vysazený. Jakože když třeba přijde o 10 minut později? Ne, když třeba o hodinu, nebo prostě o hodinu, jo, nebo když se prostě na to jako vypeče a nic nenapíše, tak to nemám rád. Jo. Takže to asi nemá rád nikdo. Ještě k těm sériím. Můžeš povídat dál, já se jenom chci zeptat, je vás tady 260, pokud jste fotografové, dejte 1, pokud nejste fotografové, dejte 0. Já se na to občas ptám, jenom bych chtěl vidět, jaký tady zhruba jako jsou počty. Kolik lidí tady jako jsou fotografové, kolik jsou jenom holky zamilovaný do penička. No, a pokračuj, to mě jako fakt zajímá ty... Jo, k těm sériím, jak to teda probíhá. Jak to vzniká. Jo. Když to tam nějakou hodinu, nějakou představu nebo něco. Klidně si vem myšku a vyber si, kterou chceš, abys byl spoko. Já jako rád mluvím v příkladech a tam zkusím najít nějaký spíš takový něco jednoduššího. Já už ani nevím, co jsem fotil, že jo. To tam dám. A ještě klikni tady scéna s netem. Ježiš, to můžu takhle, jo. Takhle. Jo, pod tím. Tak, super. Jo, dobrý, to je v pohodě. Perfekt. Jo. No takže u mě teda ten proces probíhá tak, jak už jsem teda říkal předtím, že... jsem zasekl. Že teda mě něco napadne a já mám hroznou chuť to zrealizovat, takže většinou ty... hned? Jo, hned ten den. Tak většinou ty holky bombardují ráno, že prostě hele, máš odpoledne čas a já to mám rozdělený podle typu, já to mám rozdělený i podle prostě vlasů, že na určitý série se mi hodí určitý typy lidí. Takže já jsem na tady to docela ujetý, ohledně celkově těch lidí, co fotím, tak si s tím jako hrozně rád hraju a rád objevuju jako nový tváře. No a takže mi něco napadne ráno, já už píšu modelce, že prostě potřebuju to nafotit. Tak se domluvím na nějakém čase, zatím je jako nějak tak shrnu trošku tu vizi, většinou to ještě není v hlavě úplně domyšlený, že mám jenom nějakou myšlenku a začneme na tom pracovat a vždycky se nějak dopracujeme třeba k tomu konci, že? Zkus mi jenom říct, když jste třeba šli fotit tohle, co jste holce říkal, co jste modelce jako psal, nebo jako jak si to vysvětlil? Oni jsou zvyklí na to, že prostě napíšu, hele, jdem fotit a to je všechno. Aha, okay. Že prostě já jim vždycky napíšu většinou jenom oblečení, oni se mě zeptají co na sebe nebo co třeba za make-up, já řeknu, hele, rozpuštěný vlasy dneska potřebuju bílou košili a dám. Nic víc nepotřebuju. Já jim třeba řeknu nějaký jenom určitý lehký plán k tomu, jak by to třeba mohlo vypadat, nebo co by z toho mohlo být, že se nemusí bát, že to bude prostě něco. Ty holky, se kterýma fotím dlouho, tak oni už ví, jak to se mnou funguje, takže většinou se snažím trošku víc vysvětlovat těm, který se mnou jako fotí poprvé. No a takže co jí napíšu, co se má jít za oblečení, jak to bude probíhat, to je asi všechno, jak dlouho to bude trvat, ale většinou oni jsou zvyklí, že to dávám pod tu hodinu, no. Ještě mi řekni, když třeba nafotíte tohle a u toho říkal, že občas teda nafotíte ty série pro ty modelky, tak necháváš je na ty jejich série už, ať si berou na sebe, co chcou. To není tak, že bych je nafotil pro ně přímo série, tam je to tak, že prostě ty fotky, které nafotíme při té sérii, jim pošlu, jo? Takže jsme se špatně pochopili, že nafotím 30 fotek ještě do nějaký série, to ne, to prostě... Jasně, to prostě ne, takže... Teď už rozumím. Jo, plus nějaký portréty pro ně a tak dál. Takže my jsme tady zrovna ve škole, tam ve sklepě jsme tam vlezli prostě dolů a udělal jsem ten elixir toho života, nebo ta rovnice štěstí zrovna tohle. To znamená, se mnou třeba fotila podruhý, tady právě Natka. Mě ještě u té série zajímá, co jste teď ukazoval, jak je to svícený. Tady to je svícený převážně na přirozené světlo. Tady jsem měl o pár fotek podporu normálně denního světla, takový malinký čudlíček, jsem tam měl jenom prostě malinký softboxíček, se kterým jsem si trošku dosvěcoval a já většinou jsem zastánce toho, že pracuji fakt jako na přirozený světlo. Já jsem ho hrozně rád hledám, mám prostě rád, když si to jako musím najít to světlo. Jo, a tady zrovna ty podmínky v tom sklepě nebyly nějaký moc odvařený, takže a jinak prostě rád pracuji s tím přirozeným světlem, to je prostě pro mě alfa a omega a já se s tím hrozně rád hraju. Máš rád ty podexpozice hodně, že? Občas jo, záleží, jaký je to téma, no, nebo jak se to hodí prostě. Leze ti to takhle podexponovaný už z foťáků, že už když to fotíš, tak máš tu představu, že to bude podexponovaný? Nebo spíš to je až postprodukce? Hele, jak kdy? Jako u některých těch sérií už mám přímo jako vymyšlené, jaký tam třeba preset, nebo jakým způsobem to bude prostě tónovaný, nebo tak. Mm-hmm. Ale jinak jako občas je to i tím postprocesem, jo, protože já si pak najednou řeknu, tak já do toho potřebuji třeba trošku jinou náladu, já jsem třeba nečekal u tady toho, že z ní, jako tady z Jančí zrovna vytáhnu fakt jako takový randál emoce. Mm-hmm. Takže pak jsem to jako fakt ještě udělal trošku temnější a trošku jsem to jako ještě utáhnul, aby ta atmosféra té přehrady a toho hotu a toho jezera tam vzadu prostě to nějakým způsobem ještě dodělala, jako, mm-hmm. že tam je nějaký ten myšlenkový rozpor nebo tak. Mm-hmm. Co třeba holce jako říkáš, aby se tohle zatvářila? To je náhodou jsem řval, ať brečí. Ne, ona Janča je docela citlivá, takže tam jako jsme se o tom nějak jako promluvili, říkám, hele, tak teďkom tady budeš jako, zkus to jako zahrát, nebo zkus to aspoň, jo. A najednou ona se začala fakt brečet, tak jako hustý, tak jsem to začal jako bouchat tam prostě. Bylo to zajímavé, mě právě baví na tady tom to, že třeba v těch lidech si najdu něco trošku ještě jiného, než třeba lidi normálně hledají, jo? Že hrozně moc lidí to bere tak, že fotím nádherný holky, nebo prostě mají k tomu různý takové přísloví jako bohyně nebo tak. Ale pro mě to jsou prostě normální ženský, ty mají normální problémy, když jsou prostě pěkný, tak stejně jako, mě se baví se jim jako dostat pod kůži jako tím focením, že jako z nich dostat nějakou tu situaci, nebo že se třeba rozešli s přítelem, nebo že není zrovna dobře, jako snažím se to zachytit na té fotce, že to je pak jako víc autentický ještě potom. No připadáš si potom jako zloděj citů? Jako jo, ale už jsem ukradl tátový foťák, to Nolan Pus před 12 lety, takže teď kradu city, už jsem se zaměřil jenom na city teda, protože jsem takový pocitový krát. Jsi citožrout. Jo, já jsem citožrout, takže pozor holky, já žeru city. Podíváme se, co je tady za fotografie a nefotografie, jo? Ty píčo, tady toho přišlo strašnou moc. Je, dobře, milion ano, ty píčo, tady vás je hromada, co fotíte. Miloš Gabriel ne, Pavel Svoboda ne, Pavel Krátký napůl, Marty Brané a Tomáš Dušek ne, Jakub Švejda napůl a Lachtánek na jednu třetinu skoro. No to je Lachtánek, takže na jednu třetinu je Lachtan taky, ne? Nebo? Dobře, ale to je hromada fotografů. Tak já koukám, Koukám. Všichni vykrát zmrc. Moje tónování. Moje presety, už jsem tady. Na tvoje tónování všichni serou. Mě zajímá, jak vymýšlíš ty koncepty. Nějaký tónování. Ale moment, Honzi, nechceš být taky učitel fotky? Absolutně bych nechtěl. Pojď k nám. Dělej. To by bylo super, no. Jo, že jo? Nebylo. Já si to nedokážu představit, protože já třeba... Moment. Ano. Když chodil na školu jako student, měl jsi to tam rád? Já docela, já jsem tam měl svůj klid. Svůj klid? Jo. Takže jako, já jsem si dělal to svoje, snažil jsem se makat na sebe a prostě nějak mi to bylo jedno, jak co se tam děje, nebo jestli mě to sere, nebo ne, já jsem to nemyslel prostě. Mm-hmm. No tak já jsem to měl jinak. Takže jsi to sral, totálně naho. A kam jsi chodil na školu? To je úplně jedno, jako studoval jsem nějaký počítače. Jo, takhle, takže nic s fotkou. Nic s fotkou. Jo, já myslel, že jako máš nějak souvislost s tou fotkou nebo tak. Jakože ohledně studia nebo školy nebo... No to jako jo, my jsme měli vyměněný pobyt nějaký a na mě nezůstalo nic jiného na práci, než vzít foťák a dokumentovat a takže tam jsem začal jako fotit a to je tak všechno. Co jako škola mě jako sice dala to, že jsem začal fotit, ale byla to úplně jako... A tak je to cesta, že jo, tak zase můžeš být rád, že to skončilo takhle. Já jsem jako hlavně rád, že jsem třeba nestudoval fotku, protože brácha studoval fotku. On je dobrý, ale on už byl dobrý dřív, než šel na tu školu. Vlastně ta škola, mám pocit, že mu nic moc nedala, kromě jako technického vzdělání nějakého. Což mi přijde jako v téhle době, mi to přijde jako hrozně opožděný to učivo. Víš, že to, co se tam učí, je už jako dávno, už to neplatí, nebo jako platí, ale už je zbytečný to vědět. Jasný. No jako jo, no. Jako... já vím, jak to myslíš, chápu tě. My to tam máme dobře rozdělený, že tam jsme dva mladí kolegové, pak tam jsou zase dva starší, ale ty jsou taky technicky hodně zdatní a hodně se orientují v tom, co je nový. Třeba takový kolega si koupil zrovna Sonku právě, takže ten je hodně spokojený, takže jako tam spíš jako jde i o to, že ty studenti musí taky na jednu stranu chtít, nebo já nevím, mně to přijde, že každý přijde na tu uměleckou školu a myslí si, že jako že za den z něho vyleze prostě umělec, nebo já ne, ale to teď sám musí vědět, že to je taky jako dřina, makat jako prostě furt na sobě a jako nějak právě jako já na to mám různý pohledy a jeden z těch pohledů je, že to děcko, který přijde na tu školu, tak je taková malá střapatá, chlupatá kulička, ale když z té školy vyleze, tak všechny ty děcka, tak jsou z nich prostě hrané ty krychle a všichni jsou stejný, všichni ví to stejný, všichni dělají to stejný a proto mi to přijde jako nějaká továrna na fotografii, který ale všichni dělají to stejný. Tak jak třeba mluvil o tom, že všichni tady dělají stejný portréty v Česku, jo. Že portrét koukáš do zahraničí. Tak to stejný mi přijde, že z nich dělají ty školy. Tady jde o to, že i celkově ty vysoké školy nastavily trend hodně konceptuální fotky. Jo, tam se dělá hodně konceptuální fotka. Celkově třeba jsem koukal UJEB, Plzeň taky docela, Praha tam jakby jsme, takže tady v dnešní době ani pro ty fotografy, kteří chtějí třeba dělat fakt jako reklamu, nebo tak jako Baťovka ve Zlíně třeba, co jsem slyšel, je super, ale ono je těžký, že oni vlastně vylezou z těch středních škol, ty střední školy je připravují na tu konceptuální fotku většinou a pak prostě s tím ani jako neuživí a tím pádem jako ani nemají důvod, jako aby je to bavilo, protože najednou ví, že z toho nemají nic, nebaví je to prostě, proto myslím... A potom jediný způsob, co můžou udělat, je, aby se uživili, že budou učit. Jo, přesně tak. To je po tobě hodně židlý. Ach jo. Já jsem čurák, sorry. Já dobrý, jako... Já jsem tě dal A jako nadal jsi mi to. Ne, to jsem vůbec nechtěl. Ne, já jsem dělal srandu. Tak jako, já se možná tady frkám s tím. Já se snažím o tom jako přemýšlet ze všech stran a některý z těch stran jsou jako nepříjemný, že se na to díváš vlastně... Tak ono tam je hodně pohledů v tom, jako jak to můžeš vidět. Za mě nejdůležitější je prostě... Jak jsem to dřív viděl já, když jsem tam byl, mě to bylo prostě jedno, šel jsem si za svým, musíš mít nějaký ambice trošku k tomu, aby jako si s nějakým i šlapal, i když ta třída je na hovno, nebo že učitelé jsou na hovno, nebo znám ty argumenty, že jo, ale když budeme mít nějakou svoji vlastní vnitřní motivaci, tak je ti uprdel, jakýho máš učitele, jaký tam máš studenty, prostě i ty lidi, kteří v životě nechodili na školu, jak se taky vymakali samé. Jo. No dobře, tak pojďme, jako já od té školy chci pryč, já jsem tam tadadám. Ale ještě poslední, myslíš si, že těm mladým lidem pomůže to, že jdou na tu školu? Jako, představ si dva stejný lidi, jeden z nich půjde na tu školu, na tu, kde učíš, nebo na jakoukoliv jinou fotografickou a jeden půjde na nějakou úplně, jako to s tím nesouvisí. Potom vylezou, jsou o 4 roky starší, myslíš, že ten, co studoval tu fotku, takže že mu to nějak může pomoct v té kariéře, nebo v tom, aby jako byl lepší umělec, nebo jako máš pocit, že mu to dá jako něco navíc? Oproti tomu člověku, co bude tady a bude se to učit jako sám, třeba z internetu. Já bych jste zmínil, asi jeden z hlavních problémů je ten, že vlastně na ty střední školy jdou děti v 15 letech a to většinou od toho života vůbec nevíš, co máš čekat. A většinou si prostě řekneš, ale tak jako babička ti doma pochválila fotky, že jo, prostě máš hezký fotky, tak to budeš zkusit, je třeba, já nevím, budu tomu říkat třeba Lojzíček. Lojzíčku, běž, ty máš hezký fotky, tak jako dostane se s talentovkama a najednou třeba zjistí, hele, tak mě to vůbec nebaví za rok a tady v tom je možná ten problém v tom, že ty děti jsou hrozně mladí na to, aby udělali nějaký životní rozhodnutí a zrovna tady to řemeslo není fakt pro každýho, to musím uznat, aby se na to měl vůbec jako žaludek, aby musíš mít tu svoji vlastní jako zodpovědnost, jo. Protože když chodíš do normální práce, většinou tam máš nad sebou někoho, kdo tě bude jako lifrovat, buzerovat a aspoň jako se drží nějakým tom tempu, tady to tempo musí držet ty sám. Jo. To já vysvětluju studentům, že já fotím každý den proto, abych byl jako šťastný, jo, a i to oko by se unavilo, aby nefotil každý den teda. A snažím se to nějak tak jako předat, že aby se oni v tom každý našel jako to svoje jako štěstí, že každý má nějaký ten svůj směr, třeba tamhle Valerie chce fotit portréty, tak říkám, tak foť portréty, já ti v tom pomůžu, tamhle třeba zase Kuba chce fotit krajiny, jo, tak prostě fotí krajiny. Jo, ale musí myslet na to, že v rámci školy jsou tam nějaký pravidla, které se musí ctít a dodržovat, jo, takže já vím, že to zní drsně, ale já nejsem toho názoru, že jako že ta škola je nějaký bubák, strašák, ale záleží na tom, jak si tam ty učitelé taky udělají, jo, ale záleží na tom, jak jsme schopní vlastně poskládat ten kolektiv při těch talentovkách, což taky jako není lehký, jo. Od začátku odhadnout, jestli ten člověk za 3 roky bude fotit jako nebo ne, jo. Takže tam je to v tomhle trošku složitě. Poslední otázka ke škole. Ja. Když se teď na nás dívají nějaký děcka, který třeba je jim 14, příští rok mají dělat přijímačky, přemýšlí o tom, doporučil bys jim to tam jít, pokud je baví fotit, anebo radši ať nechodí. Jako k nám na školu, nebo celkově? Nebo na fotografickou. Já bych jim to určitě doporučil, protože já to beru ze svých zkušeností, ze svého pohledu a pro mě to bylo jako hrozně pěkný čas. Já jsem tam, dá se říct, docela dost naučil. Jako, většinou jako docela i jako samouk, protože máme starší učitele, takže oni trendům třeba jako moc se už třeba nevidí nebo tak. V té době, když jsem tam byl já. Jo, ale na jednu stranu máte jako na to focení, dá se říct, docela klid, máte velký fotografické bloky a vy se tam můžete jako rozvíjet sami. A to mi přijde fakt jako dobrý. Jako samozřejmě, že chápu, každý na to může mít jiný názor, ale za mě ta škola byla jedině jako přínosem. A hrozně rád jsem se tam jako vrátil. Možná jsem jeden z mála studentů tady v republice, koho škola baví, nebo nevím. Ale jako mě to bavilo. Mě to jako bavilo hodně. OK, tak jo. No, ale mě hlavně vždycky bavilo se rád spolužáky, když jsem nepotěl něco dobrýho, to mě bavilo nejvíc, když jsem se nejradši vrátil. Když jsem na to srali holky. Takže jsi taky trochu čurák. Jo, jako jsem, no. Jako jsem čurák. William Grega píše: Honzo, skvělý host, koukám teď na Františku v Instagram a skvělý fotky, moc inspirativní, děkuju. Děkuju, Williame, nebo Williame. Alan píše: Čau Honzo, tvá tvorba se mi moc líbí, chtěl bych jít stejným směrem jako ty. Díky. Ale nesmíš fotit na Nikon, no, to je špatný praj. Můžeš fotit klidně na Pentax, to je úplně jedno, nikdo tam nezáleží. Dokonce teda Canon nedoporučuji. Jakub Hájek píše: Ahoj, ještě bych se vyjádřil k tomu školství, sepsal jsem to do Wordu, akorát nemůžu poslat link na Google Disk. Mohl bych to někam poslat? Děkuji. Samozřejmě, třeba Františkovi na e-mail. Jo, pošleme, klidně jako fakt. Jaký máš e-mail? Tady mi budou psát všichni, to. No už je vidím, celý žádný typnou a budou ti psát. Ne, normálně, dá se tam napsat ten e-mail, nebo to, ale normálně konopap.hotography s tvrdým i @gmail.com. Proč je to Hotography? Protože dřív jsem byl ještě mladý, já založil mi ho můj manažer. No jako fakt. A mám hezký heslo od manažera. Okay. To je konopap.hotography, to. Co? Já nemůžu jenom čtu ten komentář, pro mě, já jsem se zasekl. Marek se ptá: ostřití ta 35, každý cvak OK, nebo ti to někdy lítá i bokem? Mám s tou sigmou trošku v ostření problém, to jsme říkali, že máš odpad. Jo, určitě mám nějaký odpad, to se nemůžu vychlovat tak moc. Ale tak žádný objektiv nezaostří po každé, jakože jsou bez zrcadlovky, jestli jsi to zkoušel už? Zkoušel jsem si to R-ko v Kolíně, ale zatím nějak mě to neuchvátilo teda. Ale to ostření tam lítá jako brutálně. Jo, to tomu věřím, no. A i ty sonky i bez ocelovky nikdo to hustý. Martin píše: mám s Františkanem, že to má hrozně na háku, všechno na pohodu, to jsem nečekal, super, snažím se to mít stejně. Vidíš, jak seš inspirativní. Začneme spolu dělat ještě lechsedy, Martine. Uděláme motivačky, ale tak to jsem rád, že máš takový dojem. Děláš lechsedy? Ne, už ne, dřív jsem dělal, teď už ne. Dobře. Michal Rund píše: zdravím Františka ze Sokolova. Čau Michale, zdravím tě. Výborně. A potom tady lítali... Zase máme to. Potom tady lítali ty čísla, já jsem se totiž vrátil zpátky. Jo, jasně, já jsem byl zmatený. Dvě a ona píše: fotografka a i zároveň velká Františkova faninka z fotografárku. Zdravím. Škoda, že nevím jméno, bych pozdravil jménem. Ano, tady jsou ještě ty čísilka, tak díky moc za to, že jste se vyjádřili k tomu, kdo jste. A Petr píše dotaz na Františka: jak používá světla, blesky a tak dále, nebo jen přirozený světlo? Já převážně teda přirozený světlo, a když už teda fotím někde prostě v místnosti, tak denní. Zábleskový tam mám asi na jednu sérii se zábleskou, jinak převážně prostě všechno to dělám na to. A když si máš vybrat, jestli záblesky nebo ledky? Já mám tak spíš ledky. Jo. Abys to rovnou jako viděl. Jo. Tak jako já si tam dám kolik 500 ISO a nafotím to vlastně všude, jako když mám slabší světlo. Když zmínil jsi to ISO, seš ten, kdo nemá rád, když to šumí? Hele, tady zrovna jako kdybych fotil nějaký fakt jako pěkný, já nevím, třeba svatby nebo něco takového, kde ty lidi třeba i docela koukají na tu technickou kvalitu, tak jako byl bych na to rapla a takhle, jak to dělám prostě, tak mi to nějak uprdele. Takže klidně jedeš ISO 12800 nebo nějaký? Ne, to zase ne, já se snažím vždycky maximálně 3200 a pak už víc jako nejdu, aby to mělo v rámci možnosti nějakou koukatelnou kvalitu, protože tady ty série jdou na 100x70 natisky a nechci, aby prostě na té výstavě to třeba vypadalo blbě, nebo protože já nevím, já mám docela tu komunitu kolem sebe jako hodně fotografů, tak jako přijde, že jako nechci zase pro ně vypadat jak zablbečka, tak radši jako to ISO to. Já se to zase zmrkat. Udělej, co potřebuješ. To lítá Franto, co říkáš na škole Helichovka? Helichovku znám, ale zatím jako já jsem tam nestudoval, ani jsem tam neučil, ale nevím, co, jaký mám říct názor, nebo zatím nevím, no. Ale až se udělám, tak dám určitě vědět. Tak, tady se rozdělá Eliška, já se pokusím teď přečíst všechny komentáře od Elišky, doufám, že to nebude moc velký zmatek. Eliška píše, já teď budu maturovat z fotky a nechceš maturovat z fotochemie, nechceš. Tady si něco psali mezi sebou, ano, a to už je mezi sebou, výborně. Dobrý. Takže to byl jen takový štěk. Bytky. Výborně, výborně. Lidi, když si píšete mezi sebou, dávejte před to prosím zavináče a to jméno toho, komu píšete, protože potom já se může stát, že tady jako budu číst a budu si myslet, že to je pro Františka a ono, tak já se vrátím k něčemu, co ještě dávalo smysl. Jaký je PAS student? Jo, já tam mám vlastně Toníka, to se jmenuje Jesus. To je můj druhák. Jmenuje se Jesus. Jo, a je to repuje. A tak jaký je Tonda student? Jo, jako občas na to peče a občas přinese dobrý fotky, takže já chápu, že to má jako náročný. Teďkom jezdí tady po České republice a zpívá lidem, takže jedině ať se mu daří v tom, co ho baví, jo. Zase ho nemůžu tamhle nějak úplně drtit za to, že prostě ho baví víc rap než fotka. Nebo jako asi ho baví fotka, ale ten rap prostě miluje už od malečka, takže... Jsem udělal reklamu teďkom, fucking peace, zdravím. Radovan píše, klobouk dolů před Františkem a jinak zdravím chlapci. Děkuju moc Radované. A já zdravím. Taky zdravím. Tohle jsme už četli, tak a jedeme dál. Jsem tam nějak trošku jako, rozdělit to mezi sebou to. Tady psal to ano, přesně tak. Pavel píše, že debata je dnes hodně zdravá. Jako já moc zdravý po včerejšku nejsem, kluci. já jsem jako nezdravý. Výborně. A Vojta píše, hodím to sem, tady co si Google Docs, to možná bude to, co... No, snad to. Mám o tom si číst? Nebo si to přečetl každý, kdo chtěl? To se si přečte každý, kdo chce, já si to pak taky přečtu. Výborně, bude to i v záznamu. OK, super, tak jo. Výborně. Tak já zase jdu dál, tady je ještě hromada věcí od Elišky, která píše Tomášovi a Tomáš píše Elišce. Helichovku jsme řešili. Přesně tak. A potom je tady Simča. Jsem na kurzu měla paní, co studovala fotografickou školu. Měla foťák od manžela za 100 litrů a jednu kartu, fotila do JPEGu, nechtěla si kupovat další kartu a šetřit tím místo na kartě. Vůbec netušila, co je RAW, nebo RAW, jestli chcete, absolutně neuměla nic. Tak si osobně myslím, že fotografická škola je prostě k prdu. Nebo buď to v člověku je, anebo není nic mezi tím. Tak to je zase jako další názor, čau Simčo, tě zdravím, ale já nevím, jako jedna škola může být na hovno, to může být třeba na hovno prostě jedna průmyslovka, druhá může být super a může prostě vychovávat dobrý lidi, jako takže na to jako nemám asi k tomu co říct, tak třeba prostě byla nepozorná studentka, samozřejmě může se stát, že prostě z té školy vyjde někdo, kdo tomu prostě nebude rozumět. Třeba rapovala celou dobu. Klárka se ptá, kolik že ti je? 22 je mi, Klárko. A potom píše talent jak prase v závodce jak Honza. Jsi prase? Jsem. Já jsem taky prase, no. Takže jsme se sešli. A tady ještě někdo studoval v Prešově. Štefan. Štefan píše, studoval jsem fotografii v Prešově v 90. letech, bylo to nejkrásnější období mého života. No vidíš, Štefan, ale úplně se shoduju s tebou, jako nejkrásnější období mého života byla fotka na škole u nás, to mě taky bavilo. A přišel Jarda, čau Jardo. A potom zdraví ze Sokolova Vlastí Mikuláč. Čau. Proč? Co to tvoje? Ne, tak začne tady Mekon kanon válka. Ale to je sranda. Vesti tu otázku. Ne, ale to může to být zajímavý pro lidi, co třeba začínají. Dobře. Roman Matěj se ptá, proč je podle Františka Nikon nevýhodný? Já jsem neřekl, že je nevýhodný, prostě mě nějakým způsobem na tady tom světě sere, ale nechápu, to bylo taky rivalství vždycky, jako co jsme byli na té střední škole prostě i s ostatníma prostě spolustudentama. Tak jsme mezi sebou se furt vytahovali, jako kde je lepší, jestli Canon nebo Nikon, a ta rivalita prostě jako zůstává, jako já ctím fotografy, který fotí na Nikon, to není tak, že bych jako tady vytáhnul někde prostě kříž s Nikonem a šel ho pálit, jo, to vůbec. jako jenom, to je spíš jenom takový popichování tady jako s Honzou, že prostě jako do sebe jako jenom trošku malinko zdravě hejtíme. Takhle to funguje mezi tím, jako když někdo má třeba Bavu a Audinu, že se mezi sebou prostě jako ukazují, kdo má větší jako auto, volanty, kdo má větší volanty, takže my jsme se takhle jenom tak jako poukazovali naše volanty. Tak, Roman ještě tady píše, jinak tvá tvorba je neskutečná, každý den se těším na večer na tvoje fotky. Děkuju moc, Romane, zítra se můžeš těšit na novou sérii, která by měla být zítra nějak kolem zase 18:45, po poradě jdu hned fotit, tak snad to stihnu. No a podle mě tohle je krásný moment, abys vysvětlil mě i lidem, co se koukají, jak to děláš, co se marketingu týče. Proč třeba vydáváš ty fotoserie vždycky v podobný čas? Jo. Já jsem si nějakým způsobem už jako zjistil, nebo jsem tak jako podle mýho pocitu i podle čísla zjistil, že mám určitý čas, kdy těch lidí tam je jako zrovna nejvíc. Mm-hmm. Jo, takže já to mám ošefovaný tak, abych měl prostě velký rating těch fotek, tak to mám prostě hodím přímo. Většinou nejvíc lidí je tam okolo 6:30 až 7:30, ale záleží i co máte jako za lidi, který vás sledují. Začínají mě sledovat i lidi z zahraničí. Takže oni to pak jako hezky ještě na to najedou jako odpoledne, u nich pak prostě mě sleduje takový hodně lidí nové z Arábie nebo od něka, nevím, prostě jsou na to nějaký ujetý Indové, takom se rozjíždí i indický Instagram, Američani taky. Tak já to mám docela už takový rozlítaný, ale furt se soustředím. Nechceš se podívat na to, na statistiky a říct, jaký máš procenta, to mě třeba zajímalo. Já nemám firemní profil. Aha, jasně. Já mám ještě furt soukromý, nějak jsem zatím nad tím nepřemýšlel, nebo tak. No ale dávám to tam většinou od těch půl šestých do těch třeba do 8, no. Od 6:30 do 8, prostě to je takový můj prime time a pak jakmile to přejedu, tak většinou už kolem té 9 tam radši nedávám, protože to pak je pomalejší a nějak se mi to prostě nelíbí. A většinou, ano. Záleží ti na tom, kolik tam je lajků, jako dostáváš to z toho naspátek tu energii, dokážeš si to z toho vysát, že jsi motivovaný. Dřív jo, teď, jak se začaly překonávat takový ty milníky, jo, první to bylo 200 lajků na sérii, pak to bylo 800, teď už je to v průměru okolo 2500, takže já jsem měl taky to nejhezčí období v tom bodě ty tisícovky, já jsem si říkal, že to není možný, že to je neuvěřitelný a teď už spíš jako mě štve, že na to nemám tolik času tenhle měsíc, jako bych chtěl, já většinou fotím fakt každý den, ale teď jsem takový rozlítaný, že furt někde lítám a zařizuju, ještě takhle se blíží ta výstava na filmový festival ve Varech, takže už pomaličku se najíždí na to tempo ve škole, že jsou maturity a tohle, tak jsem takový trošku vyždímaný, ale od zítřka zase chci začít jako to tempo mít sérii za den a mít prostě 4-5 sérií za týden minimálně. Co jsem měl teďkom poslední, vlastně minulý měsíc jsem měl asi 20 sérií za měsíc, no, což bylo fakt pěkný číslo, teďkom jich má asi zatím jenom 11, no, což mě štve. A to ještě třeba doženu, já nevím kolikátýho je, ještě mám asi 6 dní, tak aspoň tak chtěl bych mít 15-16, no. Máš to tak, že čím víc pracuješ, čím víc toho uděláš, tak tím jsi šťastnější? Já jsem spíš jako šťastný. Protože ty jsi říkal, že jsi línej, víš? Což mi nejde úplně jako dohromady. Já jsem línej na určitý věci. Jako ohledně toho focení tam jako línej nejsem. Jo, tam jako se prostě zvednu a jdu do toho a to i kdyby přede mě prostě hodili Arnolda a ještě za ním by byl Chuck Norris a ještě za ním nějaký čínský karatista, tak ho je prostě porazím a jdu fotit. Takže já jsem jenom línej. Já nevím, na co jsem vlastně línej, asi na nic možná. Někdy si přijdu línej, jako o Velikonocích jsem byl línej, třeba včera jsem prospal celý den, protože jsem byl úplně na maděru. Takže tak. A jinak se jako línýho člověka se moc nepovažuji. Možná občas jo, ale to jenom schytnu takový období spíš. OK. No k tomu, co tady ještě píšou lidi, jo? Hanza Drašner píše, nevím kdo psal, že maturovat z fotochemie je těžký, ale teďka mám taky maturovat z fotografie a chemie a fotografické materiály mi přijdou nejvíc v pohodě. To záleží, jaký máte vztah třeba k analogu a celkově k analogový fotce. Jestli má někdo blíž digitálu, tak samozřejmě ta chemie a ten analogový proces v těch fotokomorách mu bude prostě vzdálenější, jo, to já tomu rozumím. Každopádně třeba já z mojí zkušenosti, tím nechci někoho zvýhodňovat nebo znevýhodňovat, prostě holky ode mě ze třídy s tím měly většinou vždycky problém a teďkom protože tam je to už takový hodně až moc technický, nebo já ne, jak to mám říct, prostě teďkom se snažím hodně na to ty studenty třeba i připravovat, takom příští rok budeme mít celý jako rok u mých třeťáků, takom to vlastně budou třeťáci příští rok, tak budou mít fotokomoru celý rok i s celou chemií, nechceme to podcenit, protože ono to je docela složitý. V dnešní době vlastně umí fotit skoro s těma foťákama jako každý, ale tam ten chemický proces byl mnohem složitější a musíš tam furt jako nad čím přemýšlet. Myslíš si, že pořád v téhle době je důležité, aby ty lidi to do sebe dostali? Jako myslíš ten analog? Ale jako v dnešní době, já už třeba... Jenom sorry, já se na to ptám skrze to, jestli třeba automechanici, jestli by jim k něčemu bylo, kdyby se učili třeba parní stroj. Jako ten základ jo, tam pochopíš ten princip toho světla, jak to vlastně funguje, že vlastně ten čip je vlastně moderní akorát film, ve kterém byly vlastně ty drobečky toho třeba té chemie nebo toho stříbra a tak dále, aby to prostě reagovalo, no. Takže ty vlastně jako fotograf podle mě by si aspoň si měl nějak jako čuchnout k tomu, že podle mě to k tomu patří stejně jako v módě se učíš třeba, nevím, šít nějaký základy třeba nějakých barokních, prostě nevím, v té hodně, nevím jak to mám říct, ale podle mě to je taky jako docela fajn si to zkusit a většinou ty děti, kteří si to zkusili u nás, taky to jako začíná bavit, jo? Takže aspoň dostanou nějakou motivaci, že to je zase trošku něco jiného, než tady roky furt svakat, jo, to je taky naopak. Okay. A strávit tím rok? Jo, no. Můžou to kombinovat s digitálem, zase mají tam ty půlroční projekty, měsíční práce. Nebudu ti do toho líst, v pohodě. Díky. OK, vrátím se, někam to uskočilo. Vteřinku vydržte, já si to najdu. Co bys poradil pro začátečníka? Jak se vzdělat, když jsem samouk? Já jsem tady ty situaci trošku vlastně byl, protože já jsem chtěl začít dělat vlastně fotomontáže na té střední a tam jako ty moje učitelé zrovna na tu fotku jako o tom nic moc nevěděli, protože byli starý, Photoshop nepoužívali a takže jsem se tím způsobem chtěl jako proplácat sám, takže já doporučuji určitě jako se někde inspirovat, koukat na ostatní fotografy a hlavně YouTube tutoriály, to je prostě podle mě alfa a omega toho, aby se s nějakým způsobem zvednul vejš, protože můžeš jezdit nějaký workshopy, ale podle mě se tady ty návody a tady to různě dá nahnat prostě zadarmo na YouTube nebo na sociálních sítích různý rady a tipy. To je super říkat, když máš mít workshopy. Jo, jo. To ti pomůže. Když vyděláš. Mně nejde o prachy. Já jsi umělej. My tam stépem na pivo všichni, podle mě. Takže takhle to dopadne. No ale doporučuju tu cestu, v dnešní době na tom internetu najde všechno, jako, takže... Blbý je, když jsi samouk a třeba jsi někde na začátku, tak pořádně ani nevíš, jako, co máš hledat. Zkus poradit, jako navěď nějakým směrem, jako, co by měli hledat, když se jako chcou se posunout dál. No já jsem k tomu měl tu školu. Tam mi dal ty základy, co mám hledat. Tak ty si představ, že ho nemáš a teď bys šel něco hledat. To já si nedokážu představit bez té škole. To je moje láska. Ne, jako... Začal bych prostě hledat rady, tipy pro začátečníky. Já jsem dělal dřív rozhodovat pro tipy, jak fotit, tak se když tak ať se tam koukni se tam. Nevím, tipy, jak fotit se to jmenuje. A nevím, to ještě existovalo, to bylo před 2 rokama jsem to dělal rozhovor. A tam bylo docela, jako mělo to hlavu a patu a podle mě by ti docela pomohlo, jako si tam přečíst různý rozhovory a rady prostě o tom, jak se třeba v něčem zlepšit a tak dál. OK, super. Los Michalos se ptá, Franto, co otužování, budeš v tom pokračovat? Jo, hele, tady už píše Los Michalos, to je legenda tady v českém potápění ve vodě, ten chodí se skupinama lidí doma do ledové vody, ne, v zimě. Já nevím, jestli ho znáš, asi... Co se týče vody, tak já to je jako špatná. A on fotí na telefon, mám pocit, že fotí hodně na telefon, i krajina a tak dále, jako vypadá to dobře, ale právě on mi asi týden předtím, než jsem lezl do té vody, jako posílal, že tam lezli někam prostě do vody, tak jsem si říkal, že jsem bláznivé, to je blázen, a já za týden už se tam koupu, úplně rozsekanej, to jo, já se stuhlí lítka. Vydržel jsem tam, já jsem tam šel na 3x, takže cyklus je asi 4 minuty dohromady, no. Musela pomáhat kolegyně právě z práce, protože bych to nějak jako nezvládl, bych to odpálit, prostě běhat tam jak od cest, tak mi celková spoušť. Já za to i děkuju, Teresko, tam možná někde psala něco, tak asi možná kouká, doufám teda. Tak jo. Vojta píše, přečtěte si to o pauze a vyjádřete se k tomu, to by bylo nejlepší. Tak k tomu textu. Já si myslím, že to nepsal Vojta, že to psal ten tvůj kolega. Je to možný? Já už si to nepamatuju, ale tak já to přečtu. Dobře, přečti. A co kdybys to přečetl ty? Hele, je super, že můžu vyjádřit něčemu, o čem opravdu něco vím, a vzhledem k tomu, že sám chodím na obor fotografie, pokud vím, tak i Honzův brácha studoval stejnou školu, tak to není můj kolega. Sám za sebe musím říct, že studium fotky mě vyhovuje. Bohužel je tam pár faktorů, které bych řekl, že mě výrazně limitují, a to by mě zajímalo, jak je řešíte u vás. Asi jsem prošvihl, jestli je vaše škola soukromá nebo ne. Ne, my jsme státní škola, normálně státní, ale věřím tomu, že s tímhle může být problém. Já na to vidím hrozně mámhle, jsem slepý. Na všech školách. Na všech školách. Škatulkujete nějak studenty do skupin podle toho, jak umí fotit, nebo co fotí, nebo je to prostě mix? Ale my máme prostě podle ročníků, nějakým způsobem neškatulkujeme, mají od začátku, prostě jsou od prváků ve skupinách, jsou rozděleni na dvě skupiny, akorát, že to nemáme tak, že jeden ten ročník učí jeden učitel a učí je dva učitelé, takže je to po 7 dětech, má vždycky jeden učitel. Takže nejsme škatulkovaný nějak tak, jako že někdo prostě je na něco, nebo na tamhle to, nebo někdo je lepší, někdo je horší, prostě to máme takhle jako skupinově. Jelikož u nás se to rozhodlo v prváku a pak se to už nemění, tak ve 3. ročníku se zjistí, že nikdo pomalu ani neumí pracovat s vrstvami a druhý už hraje s color gradingem, a pak je strašně komplikovaný přístup k něčemu, k celému kolektivu, jelikož každý umí něco jiného a s tím je pak potenciál lepších omezován. Tak co to jako za blbost, to mi přijde zrovna hloupý. My tam prostě jedeme od začátku všechno, se všema, a nějakým způsobem jako neděláme to, že tamhle prostě někdo bude v koutě jako a jako samozřejmě nechceme potlačovat nějaký individuality, jo, to samozřejmě nechceme to udělat tak, aby byli všichni průměr, ale snažíme proto se rozdělit ty výuky na 7 a 7, aby jsme měli víc individuální přístup. Takže my jsme se snažíme naučit všechno a ještě k tomu jim zlepšovat ty vlastnosti toho jejich daného tématu, který rádi fotí. No a druhá věc je celkově braní témaťáků, jelikož je strašně komplikované, aby se nějakým způsobem dalo vyhovět čem dle představ a stylu, tak je asi třeba nějakým způsobem probrat prostě vše, co jde, od portrétu až třeba po noční fotografii. Máte nějaký způsob, jak se třeba snažíte vyhovět určitým žákům, co ví, že tenhle styl prostě nikdy fotit nebudou, a nějakým vyjdete stříc, nebo je prostě donutíte nafotit to, co je třeba, a pokud to nenafotíte, dostanou 5. Jo, teď jsem to trefil na hlavičku, tady zrovna tady v tom, prostě my to máme jasně daný, ty témata musí splnit podle témaťáku. My nejsme škola s daltonským stylem, nebo prostě jsme normálně státní škola, my to se nemůžeme úplně čachrovat, přijde inspekce a prostě pak letíme všichni, že jsou z toho problémy, takže oni musí to téma, který se zadá, tak musí ho splnit, proto tam mají ty půlroční projekty, ve kterým prostě se můžou jakkoliv volně vyjádřit, prostě můžou s náma konzultovat a tak dále, kde prostě mají v tom volnější ruku, jo, ale tam přes tady to zrovna nejde vlak, jakmile ty témata jsou v tematickém plánu, tak přijde inspekce a oni to fakt kontrolujou, jo, takže tam jde o to, že pak by byl problém prostě někde jinde než to, což je nám na jednu stranu líto, ale... Myslíš si, že to je takhle správně nastavený? Moc si to nemyslíme. Hlavně je špatně nastavený, mi přijde to, že na těch školách je to tak, že se bere hodně vlastně, jako že ty školy berou až moc studentů na ty obory, že vlastně my máme na ročník 15 lidí, 15 dětí, jo, což je hrozně moc, když si představíš 15 fotografů za rok, jo, že máme vyplodě, kteří by se jako tím měli uživit, to je hovadina na tak malý kraj, a je to z toho důvodu, že vlastně školy dostávají na hlavu peníze, jo, na žáka, na hlavu, takže já nevím, tím nechci jako nějak říkat, že svoje žáky mám rád, nechci, aby mi tam někdo odpadl nebo vypadl, aby někdo zmizel, to mi přijde jako blbost, já mám prostě rád, miluje, ale do budoucna by to chtělo menší počty, jo, aspoň třeba 4 lidi na třídu a prostě ať se můžeš fakt pořádně jako věnovat, protože i když si řekneš, že 7 lidí je málo, tak pořád je to docela dost, to znamená takový obor, který je fakt jako kreativní a kde musíte jako pracovat individuálně na těch věcech, tak já si musím vysmrkat. Třeba se dívá někdo, kdo má to rozhodovací právo, a díky tomu, že jsi to tady tak hezky řekl, tak zase nad tím zamyslí a něco změní. Dostanu padáčka zítra, na poradě dostanu palec. Františku, co jste to předváděl? No jo, Františku, vyjdete do prdele. Já totiž řeším stylem, že si fotím to, co mě baví, a to, co budu do budoucna potřebovat. A když je nějaká téma, co je opravdu nezáživné, tak za cenu 5 radši nafotím něco kreativnějšího, například do portfolia. Já jsem to měl takhle udělaný vlastně na té střední, kdy jsem studoval, ale já jsem to měl tak, že já jsem odfotil to, co mi zadali, úplně nejlíp, co jsem uměl, protože já jsem takový, že já si rád nastavuju laťky. Jo, já mám rád vždycky laťku a rád je překonám. Já jsem tady v tom docela soutěživý, takže i když je to téma sebe víc prostě nasralo, když prostě, nevím, mě sralo hrozně, my tam jsme založeni na porcelánu a sklu, na tam náš západ, že tam je porcelánky, všechno, takže se fotilo často sklo a porcelán. Takže i když mě to sebe víc štvalo, tak já jsem chtěl naštvat toho učitele, že to prostě umím dobře, hodně dobře, tak jsem se prostě nějak hecnul, i když to nikdy třeba nedopadlo, někdy jsem taky nafotil úplně na hovno, jo, to zase nemůžu říct. Ale zrovna tady v tom nejsem ten styl, že prostě, jako jo, to co mě nebaví, tak to prostě nechám zapět a jako nechám to plavat, takhle prostě bohužel nastavený nejsem, já jsem takový, že já prostě potřebuji mít to co nejlepší, jo, a pak se i věnuju tomu, co mě baví. To je zajímavý. No, každý má nějaký svůj přístup k tomu. Jirka Kratochvil se ptá, jestli ostří dobře Sigma je na 1.4 na všechny ostřící body. Ale já se motám, já se tam jako nemotám třeba úplně do nějakých rohů, jo, takže to jsem jako nezkoušel, jako zatím jsem s tím spokojený, neměl jsem úplně nějaký totální výpadek, že by to prostě proostřilo úplně někam do hajzlu, zatím jsem spokojený, záleží jaký to, kolik tam máš světla jako na té fotce, takže jestli si to najde ten foťák nebo ne. Já často fotím docela i v tmavém prostředí, ale já se to vždycky nějak vykoumám, přisvítím nebo tak. Fajn. Martin Pivoňka se chce zeptat, jak se dá dostat k tobě na workshopu? Jak se dá ke mně dostat na workshopy? Já jsem takovou házel na moje story, jestli jsi na mém Instagramu, tak se můžeš kouknout, tam už by to mělo být, jsem tam hodil, kde bys to měl najít. Jinak když tak mi prostě napiš, já ti pošlu odkaz, tak můžeš se přihlásit. Já mám pocit, že už mi psala dneska tam, že už jsou nějaký i zabraný, takže už to vypadá dobře, takže to vypadá, že to naplníme. Super. Jsem zvědavý, no. Miloš se ptá, jaký máme fotovzory? Ty začít ty, nebo? Já začnu. U mě na YouTube, teď se díváš na můj YouTube kanál, tak když si ho potom rozklikneš, třeba až skončí tenhle rozhovor, tak tam mám video mých 5 nejoblíbenějších českých a potom další video mých 5 nejoblíbenějších zahraničních fotografů. Tak tam jsou moje fotovzory i s nějakýma kecama okolo. Teď já jo. Ne, já se spíš soustředím na zahraničí teda, já už jsem se tady předtím bavil o tom s Honzou, že já mám hrozně rád teda Alessia Albiho, což je italský portrétní fotograf, koukněte na jeho fotky, jako on umí pracovat s tím portrétem úplně úžasně, jo, takže Alessio Albi, píšu se tam 2 S. A pak samozřejmě mě uchvátil Ryan Murhead, což je americký fotograf, který fotí právě na analog. I když já jako na analog nefotím, ale jako fascinuje mě to, baví mě. Jsou to hodně portrétní fotografové, který říkám. Hodně sleduju ruský styly, Dmitrije Rogoskina, ten dělá vlastně serialismus, taky fine art, který jsem dřív dělal. Znáš ho, Dmitrije? Jo. Pak já ještě nevím, koho bych tam měl toho. Sam Hurt, ten fotí svatby, nebo fotil, nevím, jestli se tím takovým ještě nějak živí, ten měl perfektní kompozice. Takže a v Česku kdo se mi tady jako páčí, nebo co mám rád za fotky, tak určitě Martin Stranka. Ten byl jako u nás na přednášce, je to fakt sympatický prostě kluk, který se prostě sebral, teď když vyhrál teda tu světovou organizaci fotografickou, se sebral k nám prostě do školy udělat žákům přednášku, doveze dárky, je fakt skvělej. Takže toho jako i uctívám jako člověka. Pak Martina Faltejska, mně se líbí tyho, prostě ty zasněný krajiny, ty autoportréty v nich, jako to je prostě super. Radek Kudláček, zase ten feedl vlastně z těch fotek, to je taky bomba, takže. To je jako z Česka, co se mi jako fakt jako líbí z těch fotografů. Tak. To jsou dobrý typy, na ty se podívejte, jestli je neznáte, tak se podívejte, to jsou dobrý typy. Jo, takže já se spíš jako, moje vzory jsou ohledně portrétní fotky spíš. Vojta píše, hele lidi, já bych se s tou školou trochu uklidnil. Fotografická škola je pořád lepší než Gimpl nebo liceum, souhlasíš? Záleží podle přístupu těch žáků, jako když jdeš na Gimpl s tím, že tě to tam bude prostě 4 roky srát, tě tam bude 4 roky srát, s tím nic neuděláš, jo. Takže já nevím, jak říkám, já to beru furt pořád jako podle své hlavy, že já jsem tam šel s tím, že to prostě bude bavit a bavilo mě to a nějak jsem na tě nepřemýšlel. Ok. Rík jsem 76. Teď jsem se začal dívat, nevím o jakou školu jde, takže budu neutrální. Před 25 roky jsem dělal přijímačky na vejšky, tedy tehdy fotografický. Nikam jsem se nedostal, většinu života se živím jako fotograf asi. Ale jak... Já zdravím, jak říkám, tak ty vysoké školy, tam je to postavený trošku úplně jinak, jo, tam se třeba vezmu FAMU, tam se bere i třeba hodně ze zahraničí, tam trošku na to koukají prostě na tu fotku jinak, jo, když fotíte nějaký perfektní prostě komerční věci nebo takhle se tam prostě nedostane, to tam jde spíš o nějaký ten přesah, nebo záleží, co tam je za profesor, jo, tam třeba v tom Ústí tam byl ten Baňka, to bylo úplně šílený, to jsem prostě nechápal, tam byla magisterská práce, jo. Jsem tam přijel jako studenti ještě, ne, s naším panem učitelem, že nás vezme na výlet na Újeb do Ústí. No a přišli jsme tam, a tam byla pověšený na zdi 4 fotky nějaký ženský, že byla vyfocená jenom ze zadu a stála takhle 4 fotky stejný, ne? Říkám, co to je, ne? Pane učiteli, co to je? Říkám, nevím, ne. Tak se tam ptal toho jiného učitele, prej. No to je magisterská práce, no, to je tam docela asi rok, ne? Říkám, ty mám dobrý, ne? To tady to mám vyfocený za 5 minut, takže se přitom stihnu jako kouknout na špatné věci, to je jako, to bylo, a pro mě to bylo těžký vystřízlivění, jakože. Si říkal, já na to vešku ani nechci, mě tam prostě úplně roznesu na kopitech, jo, to bylo hrozný. Takže, ale neříkám, že všechny vešky jsou stejný, to zase nechci jako nějakým způsobem, jenom, že jsem se takom trošku musel tady uvolnit na tu Újeb, no, to se tomu říkám na dobré. Ty máš vešku? Nemám, já mám pedagogický minimum, proto jasně, učím. Okay. Tomáš Haluška píše, je jedno na co fotíš, hlavně třeba fotit. To je pravda. To je pravda. No a Klárka píše, nebo ptá se, odkud seš a jaký místo, kde jsi fotil, bylo pro tebe nejzajímavější? Takže Klárko, já jsem z Karlových Varů, to je úplně na západě České republiky, takže je to fakt z ruky. Každopádně, jaký místo, kde jsi fotil, bylo pro mě nejzajímavější? Pro mě jsou jako asi všechny místa jako zajímavé, já mám ke každým jako mám nějaký vztah, já hodně fotím u nás ve Varech. Já mám hodně rád to, co je za barákem, jo? Že já se na ty místa takom snažím koukat už trošku jinak, že se snažím z nich jako vydolovat jako trošku něco jiného než dřív, takže já nedokážu jako říct jako nějakou to nejzajímavější místo. Mě fascinují hrozně moc doly, já mám rád doly, já na ně rád koukám, jsem asi trošku nějaký ujetej, ale by tam mám všude okolo fakt jako velký dolina a mě baví jako takovej ten, že to nevypadá, kdyby to udělal člověk ani, to jsou ty velký rypadla a tohle a elektrárny, ale jako moc tam nefotím, fotil jsem tam jednu sérii, ale jinak jako nejzajímavější místa, to je pro mě jako těžký nějak zodpovědět, já nějaký mám prostě vztah, jako neškatulkuju to, tam jako co bylo tam, asi Skotsko určitě, tam jsem se cítil jako asi nejlíp, tam určitě se musím teďkom někdy, Skotsko bylo prostě úžasný. Okay. Michal Rund. Co děláš? Dušan se ptá, jaký máš filtry na Instagram, kde upravuješ? Jo, počkej, ty jsi tam reagoval na ty týga, koukám. Jaký máš filtry na Instagram, kde upravuješ? Ještě jedno, jaký máš filtry na Instagram, kde upravuješ? Já to taky nechápu, to nevadí. Co jenom odpověz. Jakože... 17. Bílej pes. Milan píše, ahoj Franto a Honzo, zdravím a smekám před vaší prací, oba vás sleduji už delší dobu a jako fakt dobrý. Děkujeme Milane, danke. A já jsem pochopil s tím Instagramem. Já taky ne, to je jedno. Dušane, když tak to napíš znovu nějak rozumně. Díky moc. Gerald 5251, já jsem 3 roky po škole zjistil, že se dá jít studovat fotka a na přijímačky na vysokou školu požadují kresbu, nevím, co je ceruskou, mají si tuškou a já nevím ani čárku, a já neumím ani čárku nakreslit. Ale já jsem... Můžete mi vysvětlit, z jakého důvodu to požadujou? Je to z toho důvodu, že oni chtějí vidět, jakou máš jako perspektivní prostě představu, dokážeš vnímat objekt. My jsme měli i figurálku, prostě kreslili jsme celý 4 roky, já neumím kreslit, já jsem to nesnášel, já jsem měl 3, 4, takže to bylo hrozně, že chápu tvoje pocity. My se s kolegama, s fotografama taky to moc nechápeme, my nejsme prostě nějakým způsobem tady nějaký Da Vinci nebo Rembrandt, prostě my nemusíme kreslit, když to dokážeme zachytit jako, a zase pak mě napadnou malíři, že prostě jako zase bychom to měli umět, hele, je to takový prostě, nemělo by se asi na to brát tak jako velká váha, jako která se na to bere, měla by se hlavně jako řešit ta fotka, i když podle mě, i když jako kresbu nebo celkově to malování nemám v lásce, nesnáším to, tak by ten fotograf aspoň 1 rok měl mít nějaký základ, trošku aspoň jenom se do toho nějak dostat, mít nějaký pojem a tak dál. Vojta se ptá, jestli nechceme na konci streamu hodnotit fotky, že by nám lidi posílali. Jo, určitě můžem, klidně. To já asi taky nebudu rád. Dáme na chviličku pauzičku, to je super nápad, protože já se skočím vyčůrat, tak já tady, já tady dám takhle pauzičku, tady nastavím 7 minut třeba? Může to být? Jo, já si ještě tam třeba. Krása. Tak lidi, jsme za 7 minut zpátky, teda za 6 minut a 51 vteřin. Tak se za chvilku uvidíme. Zatím si nachystejte nějaké další otázky, udělejte si čajček nebo kafičko, nebo se prostě jděte vysrat. A za chvilku jsme zpět. Kuřátka. To jsme rádi, že jste tady zůstali. Kuřátka. Ale nějaký tam ubyli už, teď už šli spinkat. No ale jenom pár. To jsou ti, co se budou dívat ze záznamu. No je pravda. Můžeš je pozdravit, někteří si to třeba teď otevřeli a dívají se zítra. Čauvi, Lenoši. A oni třeba musí zítra do práce. To je mi jedno. Nebo do školy. Já taky zítra musím na poradu, to já jsem tady, říkám tady životní moudra. Potřebuješ něco? Františku, umíš, respektive fotíš na film, nemyslím v rámci výuky. Ptá se Lucinka Šiprová. Já jsem to měl v rámci výuky, samozřejmě jsem se s tím jako pofotil něco málo, ale já prostě vidím budoucnost té digitální fotce a pro mě to je ztráta jako času. Jo, což na jednu stranu... A teď s tím strávíš rok. Teď si strávím rok, no. Protože to, je to pěkný, jako je to pěkný si to zkusit. A třeba to někoho chytne, já se nechci upřít někomu něco, jako prostě říct, tak jako učitele to nebo jak to nebudeme dělat, to je prostě krávě, asi to zkusí, jako umím to, vím, jak se to dělá, ale že já bych se v tom osobně našel, to moc ne. To je, jak jsi říkal s tím automechanikem a s parním strojem, to je podobný, jako pro mě osobně mi to přijde už jako takový přežitek, ale vypadá to pěkně, máš to pod rukou, prostě v dnešní době to už neumí udělat každý jako tak dokonale, jako dřív a pořád jako tu fotku jako ctím, uctívám to, pro mě to je řemeslo, to praví. Jo, dobře. Vojta má ještě otázku na tebe, kolik je na tom fotooboru matiky? Matiku máme 2 roky. 2 roky je matika, prvák, druhák, no. Takže prostě pohodička. Ty jsi tak hodná, děkuji. A ty jsi utřel. Co jsem utřel? Jakože nedostal jsi nic. Teď je mi tě líto, můžu něco... Já nechci nic, dobrý. Ne, já tady mám mandarinku, v pohodě. Něco někdo? Ne, děkuji. Něco mu udělej. Ne, v pohodě. Něco mu zlom? Já jsem nezlomnej. Marcelka Vitusová, další kuřátko, se ptá, jestli máš nějaký oblíbený fotografii, který sleduješ. Já už jsem tady zmínil ty jména, ještě jednou zopakuju. Můžeš, ale ještě lepší je, když tady jsi od začátku, anebo když začneš, to je vlastně těžké, no? Když začneš v půlce, tak nevíš, co se probíralo. Martin Faltejzek, Martin Stránka, Radek Kudláček, pak Alessio Albi, koho tam ještě mám, Rogoskin, prostě tady ty jména. To musím vymyslet. Streamy začínají v 9. Ale jinak jsem jako rád, že se koukáš. I když třeba až teď. Třeba jenom nedávala pozor. Třeba ne. Třeba fotila nějakou sérii. No třeba jo, no. Třeba byla zabraná do toho. Dobrý. Klára se ptá, jestli fotíš 2x na stejném místě. Nebo jestli to máš jak s řekou. To jako možná dřív jsem na těch místech fotil, když jsem fotil třeba ty fine arty, jako asi jo, vracím se k těm místům a jak jsem říkal, snažím se jako trošku to nějakým způsobem jako třeba zlepšit ten pohled na to místo, ale jinak jako nejsem ten úplný typ, že bych fotil někde jako třeba 10x. Mám oblíbený školní sprchy, tam fotím často, protože tam jsou bílé dlaždičky, je tam hodně prostoru a je tam voda. To nemáš rád, takže vlastně na mě netvář jako kdyby no, jsem měl kozy. Jsi tam prdel, já vím, že koz máš dost. Tomáš se ptá, jak je možný, že učíš bez vysoké? Protože vlastně existuje tady ještě jedna možnost, kdy si můžeš vystudovat pedagogické minimum, to je na rok. Vlastně studuješ pedagogiku a psychologii, aby se vlastně jako mistr v oboru mohl učit ten obor. Je to stejný, jako když jsi prostě mistr oboru třeba plásnu automechanik a máš zkušenosti, máš 30letou praxi a ta škola tě prostě fakt jako chce a lidi z praxe jsou na těch školách důležitý, protože jinak prostě se na to ty teoretici můžou jít jako vysrát, jo, takže je to zavedený z toho důvodu, aby přesně tady ty lidi, kteří s tím mají jako nějakou dlouhodobou zkušenost a mají něco za sebou, prostě šli fotit. Vím, že jsem mladý, nebo ne fotit, učit, vím, že jsem mladý, ale prostě paní ředitelka k tomu měla kompetenci, tak prostě řekla na Frantu, tak prostě pojď, chceme tě tady, tak jsem tam. Takže tak k tomu pedagogickým jménem. Jakub Hajek se směje tomu, že na ročník 15 lidí, protože u nich v prváku je 31. Ty vole. Kubo, tak to tě vůbec nezávidím. Jako na fotce 31 lidí, jo, nebo já nevím, jako z jakého jsi oboru, jako pochopím, jestli to je Gimpl, že to tam jako narvou, to je jako někam, ale jako 31 lidí fotografů, to musí je šílený. Děj, a teď dorazil Vladislav Divišovský a diví se a ptá se, to byl ale blbý vtip, na co fotíš? Kolika hodin? Kolik jsme začínali? Začínali jsme před 2 hodinami. Ale Vladislave, První ti doporučím nějaký hodinky, jo, protože ale iPhone má digitální atomové hodiny, které sledují čas přesně. Pozděl se o 2 hodiny. Ale mám tady ještě jednou teda ukážu tady moji... Mě z toho zase nablíčí. Moji lásku. Moji černou mambu, mambičku. Fotím na Canon a na Sigma. Takže to je pro tebe na kopírku. Na tiskárnu. Fotí na tiskárnu, Canon. Jo. Kuba píše, že vystudoval kuchař češník. Jediná dobrá věc z toho je, že si tam našel přítelkyni a poznal kamarády. Ve 14 se nemůžeš rozhodovat, co chceš v životě dělat. Je mi 25 a teprve teď si dávám směr. O tom jsem přesně mluvil, no, že jako nemůžeme čekat od těch 15letých dětí, že prostě budou vědět, co chtějí jako v životě dělat. To je cestný, jo, takže, ale pak zase... Jenže on zase nejde vyřešit nějak. To je otázka, to by se pak musel překopat celý školství a nevím, co by se dělo jako předtím a potom, no, takže to jsou věci, na které nemám mozkovou kapacitu, já jsem rád, že vůbec dokážu mluvit, takže jsem pořád lidi po opici, mějte trošku respekt. Juraj se loučil, jde spát, dokoukáte ze záznamu, tak... Dobrou noc, Juraji, krásné sny. A vítej, pokud se díváš ze záznamu. Ahoj, Juraji. Ať se ti to dál líbí. Jo, píše díky a dobrou noc. Co tam? Přesně tak. A Jiří Kratochvil, poslední otázka na Honzu. Mohl bys stručně popsat, jak ostřiš pro focení jen na střetový ostřící bod? Dík. Ano. Tady na Nikonu, já nevím, jak to je na Canonu, protože s tím nemám zkušenost, kdo bych chtěl fotit na Canonu, nevím, jestli to Canon vůbec má, ale já používám, to se dřív jmenovalo AF on, ale už to je ošahaný, to je zamknutí ostření. To je stejně, když namáčkneš spoušť, ale nedomáčkneš, tak si zamkneš ostření, to znamená, že já když si zaostřím teď na tu kameru a teď se takhle otočím, tak mám stejně zaostřenou pořád tu stejnou vzdálenost. Je to prostě zamknutý. To stejný mi dělá ten palec, takže zaostřím palcem a drží mi to. A potom, jak koukám do toho hledáčku, tak se buď trošku vzdálím nebo přiblížím, abych to měl úplně ostrý a potom prostě fotím. Vyjde to hodně podobně, jako bych fotil na manuál, protože bych si to prostě dostřel manuálně. Akorát to trvá trochu díl. Ale většinou ten Canon má tak skvělý ostření, že vlastně většinou manuálně ostřit ani nemusíš, protože to zaostří úplně perfektně na oko, takže nevím, jak se tady no, vtip je v tom, ty totiž neostříš moc proti sluníčku. No to je pravda, to máš pravdu. Čoupejsku, může jít kamkoliv. A kdybys to zkoušel fotit proti sluníčku, tak zjistíš, že ani ten Canon na jiný než středový bod nebude moc ostřit. Dobře, se třeba směl. Ne, to jsem nechtěl, ale... Já vím. Já jenom, že s tím mám problém. Protože já jsem takový ten psychopat, co má rád západy. Čau! No tak, jak to, že to nesežrala? Nevím. Ona se vždycky bojí cizích lidí. No, já ti říkám, že mě psy mají rádi. Možná se znáte z minulého života. Třeba to bylo taky objekty. Třeba to byla taky nějaká Sigma. Třeba to bylo taky objekty. No jo, to se známe dobře, co? Ultimate Boosted píše, teď jsem přišel jsem o nějaký narážky na Canon, jenž bych měl vyvrátit. Ne, myslím, že o to se už postaral František, v pohodě. Hele, jestli tady na něco klikneš, tak to nedopadne dobře. Taky by to mohlo, píču, ona to mám ukončila. Hele, to nebude úplně fungovat. V pohodě. Vladislav píše, já tu už jsem přes hodinu, jen vy, než se někam dostanete, tak to trvá rok. Tak to nevím, co má to pánovi říct docela. Myslíš, že to je pán? Já nevím. Ne. Dobře. Tak to sorry, promiň, že se dostaneme zase někam jinam. Jako tady máme psa třeba, ale my teď děláme dobrou náladu a to nic. Když taky neslítne. Ne, v pohodě. Tak pojď. Pa. Klára píše, se tu tlemím, snad u tebe není Franta naposledy. No ale... já už tady budu bydlet, ono to ještě neví, já už jsem tady napáskovaný, mě už se nezbaví. Kuba se ptá, jestli plánujeme, pokud ti nevíká, nebo pokud nevíká mě, jestli plánujeme nafotit nějakou pořádnou erotiku ve stylu fotografa Fedora Schmidta. Já se snažím jako docela vyhypat erotice, já fotím s přítelkyní, prostě jako spolu fotíme erotiku, ale jinak no, nemůžu. To je všechno. Jako zatím k aktu jsem si nenašel nějak cestu, zrovna... Akt není erotika. Jo, chci jako fakt pořádně jako... Jako vzrušo. Nebo tak chápu erotiku a jakože akt je zrovna něco, kde by nemělo být nic vzrušivého, ne? Tak mu tam ukáž jednu sérii z mojí přítelkyní, nebo bude vidět erotiku. To je nějaký divný. Jo. No. Tak sorry. Takhle. Můžeš jít na Františku v Instagram a najít si ty nejsprostější fotky, tak to je jeho přítelkyně. To jako, no, se mnou, no. Jak s tím naložíš, to už je na tobě. Nějak s tím jako nenakládej, to na mě vůbec plánu, kamaráda. A co se mě a erotiky týče, tak já erotiku mám rád, když prožívám erotiku, ale když fotím erotiku, tak to mě moc jako nebere. Já mám spíš rád, když ty holky jako jsou jak andělé a ne jak, můžu to říct, říkat, kurvy. Tak. Kam poslat tu fotku, pokud budete hodnotit? Eduarde zatím na to ani nemyslí, k tomu jsme se ještě nedostali a minimálně ještě takových 17 000 světelných let bude to, než se k tomu dostaneme. Já to hodnocení nemám moc rád, protože potom už je to jenom o tom, že tady zůstane 60 lidí a ti pošlou svoje fotky a potom 60 let trvá, než se podíváme na 100 milionů fotek. A zůstaneme potom u toho, že to je akorát, no tohle je na piču, tohle je na piču, tohle je na piču a tohle je dobrý. A vlastně si z toho nikdo nic neodnese. A nebo tady budu mít hodinu konstruktivní kritiku a nakonec vlastně ty tady usneš, protože jsi nespal. Přesně. Ale když tak potom, pokud budu mít ještě energii a pokud ty budeš mít ještě náladu... V pohodě, já mám náladu furt. Tak se jako na něco podívat můžem. Já ještě zvažuji, že bych to nechal jenom pro patrony. Ale to se ještě uvidí. Ingrid píše: Františku, příjemně překvapuješ a udržel si mi Karla vzhůru. To je můj kolega Karel. Hezky, Karle. Heslo SUPSKKV Konopaj Bůh ze školních záchodků prostě platí. Zdravíme, super povídání. Protože na holčičích záchodech je napsáno tam Konopaj Bůh právě, takže oni to pak vyfotili, tohle je to schválně na školní jízdě, no. Posiluje ti to sebevědomí? Asi ne, ale zní to hezky jakože, jako jo. Zdravím Ingrida, Karla, zdravím vás. No a Kuba tady má ještě vyjádření: myslím to tak, že škola není všechno, to, že studuješ léta automechanika, neznamená, že musíš do konce života opravovat auta, to platí u všeho, jen se nesmíš bát zahodit ty roky a jít si za tím, co tě baví. Přesně tak. Přesně ano. Tak. Počkej, mě přítelkyně to napsala něco se psem, ona chtěla vidět hrozně tvýho psa a napsala tam pes, tak je to dobrý. Tereska Vítová je tvoje přítelkyně? Jo, ale ona tam má vždycky takhle divný jméno. Já jsem právě myslel, že to je jako pís. Ne, pís. Pes na to. Máš ho tady, viděla to, zařídil jsem to. To jsi vymakal. Jo, jsem to měl naplánovaný právě. Klára už se taky ptá, kam může posílat fotky. Vladislav píše, že to nebylo myšlený zlé. A 23 let, takže pan asi ne. 22 mi je. Ne, on, mu je 23. Ty jsi tady říkal, že je pán. Jo, tak pane, to jsi starší než já, že jsi beru jako pána. A ona píše: nevím, jestli to tu nebylo, ale jak ostříš, když fotíš ty vaše párové fotky či autoportréty? Předpokládám, že máš někde dálkovou spoušť, ale nechápu, jak to, že to máš tak perfektně ostré. Díky, Petra. Jo, Petro. A ona se jmenuje Petra. Petro. Je to z toho důvodu, že to nefotím na stativu, a že to na skříně ty foťáky, ty pořádně držej. A jinak já mám vlastně v iPhoneu, mám 6D Mark 2, že to má vyfinout, že ostrým vlastně přestaví to, takže vlastně ta romantika, erotika vypadá jak erotika, ale ve skutečnosti to tam leštím přes iPhone, že no. Takže vlastně... Kam ho potom dáš? Co myslíš, ten iPhone? Mhm. Jakože zaostříš a co pak? Pak si ho dám třeba vedle nohy, nebo prostě si s tím různě tak jako hrám, nebo se vyletušil z ruky. To je taky možnost. Není lepší, by vás někdo vyfotil? No, já to na focení rychle, tak já vím, co toho chci. Jsem zapomněl, že vlastně víš. Rozmohl se nám tady takový nešvar, Konopaj Bůh. Ale ještě svatý nejsem lidi, já vám pak proměním, já umím měnit vodu v pivo hlavně. Takže jestli chcete něco božskýho, tak to klidně udělám, ale jinak jsem normální člověk. A díky. Tak, tím jsme dojeli na konec chatu, ještě Radim píše, že Fedor Schmidt like je Jan Hronský, Dodo, který tady taky byl na rozhovoru a byl to moc zajímavý, srandovní a poučný. A já bych se rád zeptal, ano. Když teď budeš dát výstavy, kolik jsi jich už měl a co teď bude ta výstava, jak se to dělá, jak na to připravuješ ty fotky, řekni mi o tom všechny informace a já mezi tím vypiju kafe. A mezi tím udělám svoji výstavu, dej si kafičku, já to jak popíšu. Já bych neměl co vystavovat, takže já ti to neukradnu. ne, pohodě, to já jsem vždycky rád, když nějaký fotograf si uspořádá výstavu, protože to je i nějakým způsobem podle mě takový ten vrchol toho procesu jako toho fotografa, když to jako představí té veřejnosti na tom papíře nebo celkově. To na mě tak kulíš oči. Já si výstavu už? No... Měl, ale že bych to považoval za vrchol? Já to beru tak jako, že ta fotka je pak už tom, jako v tom finále, jako že ty to představíš fakt jako pak už reálně, že ty lidi to mají jako před sebou, že už to není na těch monitorech, na těch obrazovkách, že to beru, já to beru takhle trošku jako možná stařešinsky, ale... To je převzatý názor od nějakého starocha. To má dva starý kolegy, ty vole. Já mám z toho radost, protože pro mě to je něco jako svátek, já se tam hlavně potkám s těmi lidmi, co mě sledujou, co prostě nějakým způsobem mě podporují už třeba několik let a mám tam i lidi, kteří tam jako na každou tu výstavu, kterou mám třeba v těch Varech chodí jako po každý, že to je pro ně, protože si tam jako všichni sejdeme, pokecáme o tom, i když teďko jak jsem měl třeba v tom termále v těch Varech, tak tam už to bylo šílený, že už tam nebylo moc času jako kecat nebo tak. Ale já jsem vystavoval dřív teda ty fine arty, kdy to nějakým způsobem mělo docela úspěch a pak přišla docela jako dlouhá asi dvouroční odmlka. Mě vlezl knírek do pusy. Dobrý, pokračuj. Dvouletá odmlka a teď jsem se právě vrátil. Já jsem měl předtím 4 výstavy, teď jsem se teda vrátil zpátky do toho víru, kdy jsem teda oznámil výstavu v tom hotelu Thermal, což je teda ústřední teda místo toho filmového festivalu, kde vlastně jsem plánoval, že představím lidem 30 sérií. Já to možná představím, jak to funguje vlastně na té výstavě, protože to byla zatím moje jako největší, na kterou dorazilo i hodně lidí. A funguje to vlastně tak, že přijde nějaká ta myšlenka, že už je čas, že už je prostě ta tvorba na to zralá, aby se mohlo něco vystavovat. To je možná, podle mě docela důležitý u toho fotografa, aby si sám jako uvědomil, jestli už to chce jako ukázat lidem v té formě, ve které jako prostě... Já vím, že na ty tady kroutí očima, ale já to takhle prostě beru. No, dobře. Neber mi to zuby. Nebudu. No a vezmeš ty fotky a najednou... Ty teď jsem měl písky jak tata, jak... Ne. Já to na ně nemyslím na ně. A normálně teda vezmeš ty fotky a pošleš je do tiskárny. Já jsem to měl teda tak, že jsem to chtěl mít na 100x70, jsou to vlastně takový speciální 5mm desky. Co se chci takovou dostat vlastně k tomu, že jsem oslovil... Co nešpočíte? Já 100x70. Dělám se na poměr stran, to je nějaký divný poměr stran. No, počkej. Takže jsem teda... jsem se vymyslel, že se teda nechám vytisknout těch 30 velkých sérií, že vlastně na jedný týdne se bude... 30 velkých fotek? No, je to po 6 fotkách vždycky, to 100x70 je tam vždycky 6 fotek, nebo 8. No jasně, ale máš 6 fotek na jednom obraze. Jo. Takže je tam 30 těch různých sérií a já jsem teda... oslovil pana Dlohoše, on sledoval docela dlouho moji tvorbu a věděl jsem, že teď komu se dostal do Thermalu, že tam vlastně dělám manažera, nebo spíš jako ředitele prostě té finanční části. Takže prostě, jestli tam je možnost vystavit. Tak řekl, že určitě, že to máme rozplánovat a že teda půjdeme na to, že oni mi nabídli to, že tu výstavu udělají zadarmo, i když ty festivalové prostory, které tam jsou, tak se normálně platí 90 000 denně, což je fakt jako randál, ale na základě toho, že jsme udělali nějakou barterovou smlouvu, že prostě pro ně nafotím pár zakázek zadarmo, tak prostě budeš tam mít výstavu zadarmo i s cateringem prostě pro 250 lidí. Super. Tak říkám, to bomba úplně, takže hrozně chci moc ještě někomu poděkovat, že prostě do toho se mnou šli, že fakt jako odvedli skvělou práci. Pak samozřejmě CVčko, potom jsem teďko vlastně v ambasadorském programu, který mi vlastně vytiskli všechno zadarmo, takže jsem jim vlastně napsal, jestli by nechtěli náhodou nějakou slevičku na to hodit, ne, protože tady těch 30 vlastně, no to je na forexových deskách 5mm, takže to by stálo taky nějakých 50 000 nebo 40. Takže ty mi taky vytiskli všechno zadarmo, prostě nějak se to všechno sešlo úplně úžasně, jo, takže já vlastně o těch přípravách mluvím hrozně hezky, když třeba pro některé fotografie je to noční můra, protože tady se fakt jako spojilo hodně lidí, kteří mi pomáhali, táta vyrobil prostě 15 velkých áček, na kterých byly ty série, jako z každé strany disky jedna, takže se to nějakým způsobem dalo dohromady, udělali se plakáty, Sára Krytinářová udělala skvělý plakát, takže ta výstava je na jednu stranu náročná, ale pak když jako to přijde, když tam prostě, já jsem tam přišel se zavázanýma očima, oni tam vedli rodiče. No a když jsem si tam pak rozvázal před těma lidma, měl jsem tam ještě skvělou kapu a Štěrmanová, já to jinak nasypu všechny tady ty lidi. Ne, ale rozvázal jsem si ty oči a najednou to v tobě úplně, já nevím, že jsem neměl heroin, ale podle mě tady to bylo mělo co dočinění s ním, jako ta taková euforie, to normálně mám praskla hlava. Jo a nakonec dorazilo 350 lidí na vernisáž, takže tam bylo úplně narváno a ta atmosféra, ty kulisy, to bylo prostě něco úžasného. Proto to bylo jako ten vrchol, jo, že tady na tom Instagramu, i když tam hodíš fotky, tak ty nevidíš ty reální reakce těch lidí, když prostě jsem tam měl holku, která, já jsem tam měl sérii s těma vojákama, já nevím, si viděl z druhé světové války. Ne, to jsem neviděl. Chceš mi to ukázat? No, když tak můžeš. Jo. Klikej. Já to ukážu i divákům, aby měl nějakou představu. To bylo někde fakt, to bylo fakt někde níž tady tu. To bylo. Jo, ale... Co nás netem. Takže vlastně Já už jsem se tam procházel při té vernisáži, už jsem skočil do toho davu, tam jsme se ještě nějak objímali mezi sebou, já to možná dám ještě od začátku nějak takhle. A tam právě jsem viděl na jednu holku, která stála před tady tou sérií, vlastně je to na motivy vlastně těch Vánoc, já vám to první pustím, pak vám k tomu třeba řeknu nějaký story nebo tak. A ona u toho hrozně brečela a úplně šíleně. A v tu chvíli jsem se jako uvědomil, možná to zní jako klišé, ale že jako to má mnohem větší smysl, než to prostě fakt takhle jako vpustit na ten internet. I když ty reakce jsou pěkný, jako čte se to pěkně, ale když za tebou ty lidi přijdou a řeknou třeba, co se mi líbí, co ne, a ta zpětná vazba je mnohem větší. To je stejný jako v té škole, jo? Takže pro mě to je mnohem, má to mnohem víc jako nějakou přidanou hodnotu, než to prostě takhle plásnout na ten Instagram. Jo, takže tam byl v tom nějaký ten silný příběh o těch, vlastně tady ten kluk vlastně hraje Němce, to jsou zase jako docela borci, mají uniformy prostě za desítky tisíc, že se v tom jako vyžívají, takže jsem si je vzal tam spolu a nafotili jsme vlastně na tu sérii, na taky to smíření vlastně s tou válkou, nebo celkově, že se tam dělají, jako dělají se tam hrozný věci, ale zároveň já mám jako docela rád historii a i o válce, a tak já se tím zabývám, tak pro mě bylo jako ctí něco zrealizovat i na tady to téma, rád bych v tom i dál pokračoval. Ale mě právě hrozně fascinovala ta reakce, jako ty holky u toho, že fakt jsem byl z toho hotový, jakože to je pak mnohem hezčí než na těch internetech. To mě napadlo, že bys třeba mohl, abys jako dostával tady tuhle válku energie od těch lidí, takže by se mohl vyzvat, aby se natáčeli, když se dívají na tvé fotky. Jako myslíš, když dám na Instagram třeba? Že by ti poslali jako storíčka toho, jako se na to tváří. To já nevím, já mám možná rád v tom asi nějakou anonymitu, nebo jakože... Já nevím, jak to mám popsat. Já rád se s těma pokecám, když se potkám na ulici, nebo prostě když se potkám někde v hospodě, tak jo. A takhle na tom internetu to chci nechat, jako, ať to na ně nějak působí, ať se to nechají klidně i pro sebe a v sobě. Ty pocity nebo ty informace. Mně se pak právě líbilo, že to jako pak na té výstavě jako nějakým způsobem vygradovalo, že už pak se z toho měl ještě mnohem lepší pocit, než prostě kdyby mi tady někdo natočil reakce, jako furt nejsme spolu, jo. Já jsem tak k té holce přišel, dal si mi ruku přes rameno a říkám, tyjo, proč brečíš? To je pak jako takový příjemnější, ty lidi pak mají z tebe jako pocit, že jako prostě to, jsi jako víc v pohodě, no. Když jsem magor, ale jsem v pohodě. Okay. No, takže tak. Máš zajímavý přístup k věcem. Jo, jako divný. Ne, zajímavý. A tepe, Ingrid ti píše, ať vážíš slova starý kolegy. Karel nespí. Karel nespí, ne, já samozřejmě starý kolegy mám taky rád. Lachtánek se ptá, jestli už jsi viděl film Kukačka, který ti doporučoval na motiv těch vojáků. Jestli jsem ho pořád neviděl, já se omlouvám. Já jsem viděl to s tou první světovou válkou, ty Veselý Vánoce nebo co to je. To mě ovlivnilo při té sérii docela. Tomáš píše, Tomáš Zarhaul, ta vojenská série byla první, co jsem viděl, to mi František vytřel zrak, od té doby ho sleduju a nemůžu se napažit. Děkuju Tome, to je můj tady věrný fanoušek, ten tam střílí vždycky hezký komentáře, takže děkuju moc. Ne, to není nepřítel, Karel není nepřítel, Karel je můj přítel. To je můj přítel ve zbrani, jsme se užili v Římě. Děláš na těch výstavách to, že ty fotky prodáváš? Ne. Tak co se s ním potom stane? Teď čekají zrovna na další výstavu, takovou domluvám v Plzně. A kde to máš uložený, protože to je celkem dost, ne? Teď je to ještě, ono se to přesunulo z hotelu Thermal vlastně do druhého patra, kde tam jsou nějaký konferenční sály a tak dále, takže tam se furt pořád na nějaký akce a čekáme, až se vykomunikuje Plzeň, protože už jim to tam trvá docela dost dlouho. Teď, která je na 100% jasná, u který už jsou teda podepsaná i smlouva, tak je teda Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech, což je pro mě úplně asi nejvíc takový osobní jako top, že z těch výstav zatím, co jsem udělal, protože dali konečně přednost jako varákům, většinou tam lifujou protočně Prahu. A tentokrát prostě kurátorka té výstavy už se naštvala a řekla, že tam chce prostě mít někoho z Varů, když je to ve Varech, a padl jako tady černý Petr na mě, nebo spíš zlatý Petr. Tak děkuju, Petře. takže jsem jako šťastný, že můžu jako představit zrovna na takovým jako největší akci, která se u nás děje, což prostě je pravda, protože tam se sjede hrozně moc lidí známých a třeba mi to nějakým způsobem třeba i otevře dveře dál. Jasně. Nebo... Proč tam ty fotky neprodáváš? Má to nějaký důvod? Zatím jsem jako neměl, já zatím jako vím, že to zní možná nějak naivně nebo tak, ale já moc nejdu jako po prachách teďko zrovna. Já jsem šťastný, že jsem šťastný, vím, že se z toho dá třeba něco vytřískat, to chápu, to určitě, ale právě, že mi přijde, že Aby jsme si dobře rozuměli, jako mě nejde o to, že bys na tom mohl zbohatnout nebo tak, ale spíše někdy dobrý, že tyhle prachy navíc, které bys mohl mít z nějakého toho obrazu, jakoby, říkáme tomu obraz, takže bys si mohl investovat zase do toho, abys ty svoje projekty, které fotíš, mohl dělat třeba jako líp. To já zatím jenom, já mám vymyšlených pár obsáhlých, které budou dražší ty projekty, to určitě. Ale u nás byl třeba jako Martin Stránka na té přednášce a on fakt jako to má perfektně zvládlý. Ohledně toho prodeju těch jeho obrazů, to je fakt jako dobře marketingově zvládlý a hodně jsem si z toho třeba i vzal, co on říká, jak to funguje a tak dál. Ale ještě si pořád říkám, že mám ještě třeba čas, že třeba přijde pak jako období, kdy si řeknu, hele, tak jako na ty série už peču a je často prodávat. Jo, ale taky mi přijde blbý, hele, oni mi to zasponzorovalo to CVčko, udělalo mi to zadarmo a najednou na tom jako začít taky jako třískat peníze. Já jsem na to jako prakticky nic neplatil. Takže pro mě to není ani ztráta, ani plus. Jo. Dobrý. Viděl jsem je minulý týden v Termalu, v Patře. Jo, Michal tam byl i na vernisáži, takže se byl podívat znova. Klára píše, výstava u nás v Plzni, kde jdu? Já tady se snažím tlačit nějak na depo, ale bohužel zatím jako z ní nemůžu vyloudit nějakou odpověď, takže pořád prostě čekáme co a jak, no. A Hnojblík se ptá a trochu píchá do žeber, ahoj. Proč zrovna tisk u Fotolabu? Co jsem zkoušel x tiskáren, tak mi Fotolab přijde nejhorší. Oříznutý fotky, odlišná barevnost a tak dále. A já jsem netisku fotky ve Fotolabu, Fotolab je jiná firma než CBčko. Vlastně, jako jo, máš pravdu, CBčko patří pod Fotolab, ale v těch tiskárnách, kam jsem to teda posílal, jak to tiskli na ten Forex, tak mně se to zdá úplně perfektní, jako tam mi nepokazili vůbec nic. A já to můžu teda vřele za sebe, nemůžu mluvit za někoho jiného, já to můžu vřele prostě doporučit, že to, co jsem jim poslal, to, co slíbili, tak to dodrželi a úplně na 100% jsem prostě spokojený. Takže to je moje protireakce, ale jenom pojmy, dojmy, jenom Fotolab a CVčko, oni to taky do mě drtili, že vlastně Fotolab vlastně není CV je trošku něco jiného, ale prakticky chápu, na co narážíš, jo, v pohodě, ale ty tisky prostě perfektní za mě. Petra píše, opět nevím, jestli to tu bylo, přišla jsem o něco později, ale jak ses vůbec dostal k fotografii? Na profilu máš napsaný, že máš 10 let praxi, takže rodiče. Co rodiče? Já to jenom čtu. Jo, promiň, já myslel, že máš nějaký ufonský překladač. Jako rodiče, jako jestli mě zasponzorovali nebo tak, jako samozřejmě, že mi třeba půjčili nějaký peníze na první foťák, jo, tak mi bylo prostě... Ve 12 jsem měl půjčený tátu foťák, v 15 jsme se jako tak jako rodina složili, aby jsem na tu školu vůbec jako foťák měl, protože to bylo v té době 30 000 a jako 15 letý kluk většinou 30 klacků jako nemáš, pokud neprodáváš piko. Ale jako prostě dostal jsem se k tomu tím, že jsem si půjčil od táty foťák, mě to chytlo a pak už si do toho investuju sám, no. To jenom já jsem nevěděl tu narážku na ty rodiče, protože většinou nemám rád, když jako někdo napadá s tím, že třeba jako, že rodiče tě v tom jako úplně brutálně jako táhli jako prachama, tohle ne, tak zase to bylo nějakým způsobem tak jako vyřachaný. I když mi pomohli hodně, za to jim jako děkuju, to určitě. Pavel Svoboda píše, no depo prostě nefunguje. A ještě Tomáš píše, Brno výstava a Marcela Vitusová píše, doufám, že co nejdřív i Slovensko výstava. Slovensko. To mi pověděl, co to takové lokality. Já jsem teď vůbec rád, že jsem dojel sem, ale jako do budoucna třeba, jako když se to nějakým způsobem víc rozjede, tak určitě dáme Bratislavu, normálně to tam dobijem, Slovensko. Já prostě, to bylo jenom, jako s tím pekem to bylo ze srandy, tam jsem se asi dotkl lachtana, sorry lachtane. Já si dělám srandu. Máš teď dotaz, jak vznikla fotka s Jelenem? Jo, jelení série, to byla taky jedno ještě, jo, to je. My máme vedle, vlastně máme barák na Perninku, to je v Krušných horách a tam vedle je soused teda, který má ty jako daňky, oni to nejsou jeleni, i když se to jako zdá, jsou tu daňci, jo, ale ten mu je trošku jako nakorbený daněk, takový trošku nasypaný. A no, tak to prostě vzniklo tak, že jsme fotili s daňkama, no. Tam mlha je reál? Ta byla reálná, to jsem zrovna chytl, jaký je počasí, jaká toho jelena jsem se tam montoval, no. Ta daňka. Já se taky pletu. Ale mně se vždycky líbí, když lidi narazí na tady tu poslední fotku, že je to naprosto zmate ten příběh. Já jsem slyšel už tolik verzí o tom konci, že normálně to je hrozně vtipný vždycky. Jaká je pravda? Jako pravda, jakou mám já? Já většinou neříkám, jako já neříkám ty své pravdy, ale tady šlo spíš o to, že ta série se jmenuje Milosrdnost mezi námi a tam jde o ten myšlenkový boj toho lovce, toho myslivce, který celý život jako prostě zabíjí ty zvířata a prostě je k ním nelítostný a najednou se jako uvědomí, proč to jako dělá. Je to nějaký můj myšlenkový rozpor, nějaký trošku takový situaci, kterou nerad řešil, ale on nakonec jako si vezme ten život, protože on, i když se teda slitoval nad tady tím Daňkem, když se slitoval nad tady tím Daňkem, tak prostě se to už nedokáže nějakým způsobem jako v té hlavě jako připustit, že dělal tady ty věci a radši si ten život vezme a s tím nemusí žít, i když jako opouští vlastně s tím odpuštěním, že vlastně odpouští i asi sám sobě, prostě si vzal ten život, aby prostě odešel pryč z tady. Proč jste se rozhodl to vyjádřit rukou a ne obličem, nebo jakože celou postavu? Protože to mi přijde takový víc neurčitý a ty lidi trošku jako pak v tom jako napadá víc toho příběhu. Někdo mi psal dokonce, že i ten Daněk zabil toho lovce, jako, že mě prostě napral těma ponohama. Jo, ale že se mi v tom líbí jako, že to není úplně určitý ta smrt v tom, jako jo, je tam nějaká ta krev, samozřejmě je tam ta puška na zemi, ale nikdo moc nedokáže určitě jako kam se vlastně ten lovec střelil, nebo jestli se vůbec střelil, nebo co mu je, nebo proč krvácí, jako tam jsou takový pak otazník nad tím. A není potom to sdělení jako nemine se to se spoustou lidí? Není to škoda, že jim vlastně to neřekneš ten příběh? Já to takhle neberu, protože já už ty předchozí sérii, že vždycky jsem lidem je ukázal, nebo když mi na to psal nějaký názory, tak jim se právě na to líbilo to, že většinou ten příběh jsem vždycky nechal jako nějak tak jako uzrát v nich, jo, že se jim spíš líbí ten proces v tom, že jako já je navedu na něco, na nějaký ten konec, ale že nemají moc rádi úplně tu určitost. Jo. Jako občas to ukončím, občas třeba moc ne, občas to nechám trošku prostě plynout dál. Já mám taky rád otevřený konce. Jo. To je super. No tak to jsem rád. Samozřejmě u některých sérií se to povede, u některých míň. Vege? Ne, já mám masíčko, pardon. Dominik píše, skvělej fotograf, báječný člověk a úžasný přístup. Už jenom to, jak si mi ani nechtěl odepsat, ale nahrál si mi rovnou hlasovky, abych z toho měl mnohem větší radost. to nebylo, abys měl větší radost, to je protože to je línej prstopis. Jo, přesně, já jsem línej prstopis, ne, ale tak to jsem ti udělal radost, já s lidma radši komunikuju takhle hlasem, než jen tam prostě ťukat písmenka, takže ty, co mi napsali, jsou na to zvyklí, že vždycky zbombarduju prostě hlasovkama, takže se omlouvám těm, kterým to vadí, ale prostě radši odpovím takhle, než to tam prostě vypisovat. Ale je pravda, že ty hlasovky jsou super, já to taky používám. Ale nedospěl jsem ještě do stádia, kdybych byl tak vtipný jako ty. Že ty, když jsi mi jako posílal první hlasovky, tak já jsem tady z toho chcel. A Kamča byla vedle mě a ta držela taky moč jako rukama. Se držela za rozkrok a nevím... To je paní! To je paní! To je paní! Františku, velký teďka se ptá. Františku, jaký máš skla v arzenálu a jedno nej? 35ka. Já na nic jiného nefotím, pro mě to je zbytečný teď jako... Nevidím se v ničem jiném, já chci jako zkusit tu 85ku, ale teď převážně prostě veškeré ty věci, občas 85ku, 1.8, ale tady spíš teďkom fakt jako 35ka plná díra, 1.4, letí to jak z komína. Dobrý. A Peťa ještě upřesněvala to, jak myslela ty rodiče, že to myslela spíš tak, jestli tě k tomu nedovedli, protože ona vede svýho prcka. Jo, takhle. Ne, my máme silnou tradici ohledně mašinek, jo, teďka řídí vlaky, máme průvodčí, děda byl ředitelem depa, takže tam jako my ve fotografii moc jako táta fotil občas na analog, ale nepřicházel se s ním do kontaktu skoro vůbec, prostě můj nejprvnější zážitek s foťákem byl takový, že 10 jsem formátoval kartu prostě dovolený celou, takže jsem dostal pěkně přes držku. Takže jsem se snažil nějak uspokojit toho fotografického boha a se teďko, že jsem začal fotit hodně. Tomáš píše, jsem si říkal, že si mi nepřipadal jako vegan a pak, že bylo mu líto zvířátek a proč je zabijí a podobně, jako myslivci ví, proč to dělají, řídí přemnoženost a podobně. To jako, to nebyl jako nějaký hejt na myslivce jako celkově, že bych je chtěl nějak zhejtovat za to, že já bych je chtěl zhejtovat. Tak je zhejtujeme, ale to jsou sráči, co? Jako... Nějaký ten svět prostě má nějaký svým způsobem řád, potravní řetězec, já chápu, že to je prostě špatný nebo tak. Jako maso si dám, ale já jsem to chtěl prostě nějakým způsobem zachytit, jako mám taky nějaký na to svůj názor, ale jo, tak jsem se v tom trošku zamotal, ale... Ale bylo to zajímavé. Jo, děkuju. Prostě máš pravdu s těma myslivcema, že pro nějaký účel jsou dobrý, ale zase na druhou stranu mám rád zvířata, jo, že, ale zase nejsem ten, prostě jim. Podíváte se na moji písničku a řekneš názor? Píše Otík. Otíku. Hodně to dává smysl. Otíku. Podíváte se na moji písničku a řekneš názor? Hodně dobrý. Jasný. Tak se pak podívá na Otíka, než půjde spát. Podíváme se na písničku. Otíku, hoď tam pak pořádnej podcast, sorry, na Otíka. Ono to nejde. Je to pravda, konopa je Bůh. Děkuju. Lidi, to by mohl být zajímavý sociální experiment. Pokud se vám František víc líbí, než nelíbí, ať už jako člověk, nebo názorama, nebo tím, co tvoří, napište do chatu, jak to je, konopa je Bůh. Ano. A když ne, tak napište konopa je Satan, třeba. Satan? Jo, Satan, já nevím, co mám říct. Prostě konopa je Bůh nebo konopa je Satan. Dobře. Hádám, že 35 Sigma Art. Ano, přesně tak. Špetla Film píše nádherný fotografie. Děkuji, Špeta Film. Děkuji. Jsem rád, že se líbí. A pohodě Otík. Otík píše promiň. Ale promiň, to se neomlouvej, myslel jsi to dobře a my jsme to taky mysleli dobře. Jo. Akorát si z toho děláme srandu. Jo, protože jsme nemorální voda. Jsme prasata. Díky za vysílání, bylo to super, zítra mě čeká pár zápočtů a zkoušek, tak si to doposlouchám zítra. Pěkné světlo a hodně nápadů vám obou, píše Lucie Šiprová. Lucko, děkujeme moc, já ti přeju krásný sny a ty zkoušky zandáš a držím ti palce. Stejně tak já a dobrou noc. Napiš, jak to dopadlo zítra na Instagram, to půjdeme oslavit. To už se tak lítá. Tak, konopa je Bůh, Zemánek je Bůh, konopa je Bůh, už jsem to psal asi 4krát, ale konopa je Bůh. Dan Kubat píše je, konopa je Bůh, konopa je fotografický Bůh. A to těch lidí je fakt jako randa, veš to blázni, ne? Konopa je Bůh, Zemánek větší. Vláďo, to nejde. Konopa je Bůh. Myslíte si, že Lukáš Veverka, nejlepší grafik na světě VS, myslíte si, že Konopa je Bůh? Co je Veverka? Ty neznáš Lukáše Veverku. Je to tak trapný, že ho neznám. Je to hodně trapný. Myslíš si, že nejlepší grafik na světě? Jo, je dobrý. Je to frajer, je to kámoš. Hashtag konopa je Bůh. Děkuju. Velký taťka píše super práce, dávám follow konopa. Díky taťko. Konopa smrdí. Táto tyjo. Martin Pivoňka píše konopa je Bůh, konopa je Satan. Konečně aspoň někdo tyjo, znám můj pravdát. Ano, bohužel sem nejde dát link, je to Otík, ztratit se. Kouknem na to, pan. Kouknem na to. Konopa na hrad. Hezky. Konopa je Bůh. To je v příštím životě, kamaráde, na hrad. A Tate B píše Bůh. Bůh. Tak, teď teda já hodím do YouTube Otík ztratice. Jo. Podíváme se na to a řekneš názor. Dobře. Ale musíš jako rychle. Jo, neboj. Jakože dívej, podívej se na to. Tak, podíval ses, já to zavírám. A řekni názor. Lepky no. Lepky, to bude drsný, to. To jako nevím Otíku, já mám strach docela. Jako bys mu dal známku, když ses takhle na to podíval. Podexponovaný. Karolina píše, asi tak, slušná několikahodinová prokrastinace před zápočtem. Ještě, že nejsi moje studentka, bych tě hnal, Karolíno, to. Kam bys mě hnal? No. Bych jí prostě řekl, že jsem měla učit. Místo toho, aby koukala na nějakého konopu a zemánka. Ty takhle proháníš studentky svoje? Ne, to ne, jako nesnažím se nějakým způsobem, jako prostě v pohodě, no. Otík píše, díky borci, je to styl protiva, všichni mi to říkají. Co říkají lidi, není pravda. Jo, není to pravda, no pod expozice, jak to předexponuješ, tak to bude lepší, kamaráde. Ale díky, že jsi to poslal. Jo. Dobrá práce. Dobrý tuning. Tak, to je to náročný to dneska, kolik je 2,5 hodiny už. Fakt? 2,5 hodiny. Kámo, ty jsi počtář? Ty bys neměl být fotograf, ty bys neměl být matematik. 2 roky matiky, no. Já jsem byl sčítací král. Já jsem zapomněl. Tak, A Ultimate, píše se to Ultimate, čte se to Ultimate, nebo je to Ultimate? Já budu prostě Ultimate. Dobře. Konopa je bůh, je to tu tolikrát, že něčí ego tu má erekci. Má? Ty máš ego mezi nohama? Ne, ale jako nemám erekci, děkuju moc, ale erekci nemám. Já si to vážím, že si to myslíte, jsem rád. A zítra ovládneme Českou republiku. Hashtagem Konopajbu. Zletovic. Tyhle, tady to lítá. Tak, teď bych měl mít správně další otázku, ale protože nejsem učený moderátor, tak nemám. Takže zkus mi ještě nahodit lano, ať se tě můžu na něco zeptat. Vaříš? Hele, jako teď na to nemám moc času, ale jako občas jsem si vždycky uvařil. Já mám rád jako hodně ruskou kuchyni, já si dělám pelmeně, dělal jsem si borš a tady ty věci. Co ty máš s těma východňákama? Já nevím. Takhle, já mám strašně rád východní fotografii, východní modelky a ten západ mě moc nebaví. Já to mám takhle podobně. Kromě té Alessia, no. Jasně, toho já neznám, pak se na to musím podívat. Čím to je, že na východě to je takový všechno pro mě andělský, nevím co pro tebe, ale jako pro mě to je takový všechno... Mně se líbí takový ten, já nevím, mě ty země přijdou takový víc smutný prostě než ty západní, jsou takový zastřenější, takový víc tajemství, jako v nich hledám, jako mně se třeba líbí hrozně Ukrajina, tam jsem ještě nikdy nebyl a tam bych se hrozně třeba chtěl podívat. Hrozně rád jezdím do Polska, protože ne, že by byl nějak jako nábožensky založený, ale jako rád s tím tu tradici, koukám jako na kostely, rád si to procházet. Jsi věřící? Ne, nejsem věřící, nejsem jako nevěřící. A věříš, že tam něco je? Já to mám každý týden jako nějak v hlavě jinak. A dneska to je jak? Tak to napsal Konopa je vůl, ty prý, co se úplně... A potom se opravil Bůh. Já jsem teď začal věřit, v Boha, no, kamaráde. No a mně se jako líbí ta atmosféra těch zemí, jako... Třeba Maďarsko jsem taky docela líbil, Budapešť, a to Polsko, já tam jezdím skoro každý rok do Krakova a tam se to hodně jako mísí. Zas tam jede? Nelíbilo? To je dlouhý příběh zbytečný. Dobrý. A jak mám rád celkové historie, tak jako docela rád koukám po těch památkách, jako které se staly za druhé světové války, třeba i takhle různě jako možně jako... Památkách, co se staly za druhé světové války? Taky třeba jako třeba holokaust a tady ty věci. To je památka. Jako je to strašná památka. Dobře, jo, chápu, jak to myslíš. Já mám rád ty věci, které mají jako atmosféru, že jako tam ta atmosféra je fakt jako šílená. A ty furt hledáš nějaký smutné věci. Protože jsem pořád veselý, já se potřebuji nasrat. A není to náhodou tím, že jsi jenom vypočítavý a hledáš něco, na co reagují lidi? No to ne. To už bych fotil jako trošku jiný věci. Dobře. Jsi mě kousnul, ty vole. Jsi mě teďkom tady pořádně kousnul. Ne, tak já mám pocit, že jsi jako učitel a že učíš ty lidi a tím pádem jsi jako uměle nad něma, že někdo tě dal do té funkce, no tak teď se snažím tě zase trošku jako dostat se ti trochu pod kůži, proto se k tobě chovám tak jako škaredě. Ale to neznamená, že mě nemůžeš poslat do pít. Ne, mě tady to nevadí, jako já si tak rád jako vrtám v lidech, mě to baví tohle. Jenom, jako abychom nějak jako tak skrouhli ten východ, ten mě prostě baví, mě na tom baví ta atmosféra. Ať už je to prostě kdykoliv na východě. Rád bych chtěl třeba do Ruska, ty Helsinky byly takový trošku ponurejší, ale to byla tam už docela velká zima na mě. No to jsem chtěl říct, není to tím, že ti východáci tam mají jako, mně se zdá, že tam mají jako hodně zimu pořád. Já nemám rád horko, já nemám rád léto. Nemáš? Ne. To já miluji. Proto já většinou největší krizi fotografickou, kde nejméně fotím, je léto, protože na mě je prostě teplo a trošku jsem z toho jako tak jako rozladěnej. Takže pak léto nemám rád. To je zajímavý. Máš chlupatý hrudník. Jo, trošku jo. Jo, jako už to začalo, no. Když to jde na záda, vědě. Puberta. Teď si mají šedý vlasy, ty vole, to je nejhorší. Šedý vlasy už teď? Máme tam. Trháš je? Moc ne. Ty říkáme se ve stresu. Bude hůř, no. Děkuju. Ty se zase takom nalítali nějak otázky. Já tě přečtu. Já jenom ještě přemýšlím o tom východu pořád, že čím to je, že tam je takový kouzelný. Mně se jenom hlavně líbí i východoevropský jako typy holek, to mám rád, protože mají většinou světlý oči, pak mají plný rty, většinou mají jako nevím, čím to je to divný, možná má jenom takový názor jediný a na světě, a mají pěkný jako vlasy, jako takový mohutnější, nevím, čím to je prostě. Mně se mi to tak zdá a jsou takový, no prostě já moc nemusím třeba opálený holky na fotkách, já jdu hodně do té bílé, takže to takový světlý tepy mám rád. To se mi jako na tom líbí, no ale jinak i ty země, jak už jsem říkal, i tou historií, nebylo tam nikdy nic moc jako veselýho, zase když si to tak vezmu, dostávají docela na prdel od toho světa. Tak jako mě to jako fascinuje, že oni jsou takovými přijdou pokornější než třeba my, nebo před kýmkoliv. I když ono se třeba říká o Polácích, že to jsou třeba prasata, nebo že prostě, že ten národ je hrozný. Mně to nepřijde, mi přijdou jako fakt jako hrozně jako skvělý lidi tam. Řídíš? Cože? Jestli je řídíš? Ne. Já jako jsem zatím nenašel nějaký moc vztah k autu. Já jsem koukal na minerály a chodil jsem skutat na minerály. Místo aut, když jsem byl malý, jsem byl divný. Já jsem vždycky přemýšlel, jestli neexistuje nějaký způsob, jak jsem dostal vždycky modelky z Ukrajiny. Že by jsem přijela modelka a třeba jeden den by fotila se mnou, druhý den s tebou, třetí den ještě s dalším. To vymyslíme. A třeba, že by jako tady objela v Česku 5 fotografů, tím by se jí to jako zaplatilo třeba. Že kdybychom jí třeba každý dali pár korun, takže by se jí to jako zaplatilo. A tak můžeš k nám do Varu, no to tam je Ukrajina jak nasrát. Jo? No? Ale ta cesta mi vyjde dráž, než jsem pozvat Ukrajinu. A to je pravda. Spolíháš na hlavnou pracovní sílu. Ty jsi hroznej. Já jsem vykořistil to. Já koukám. Dobře, tak já tady radši přečtu zase něco dalšího. Tom se ptá, jak jsi udělal ten portrét pod vodou. To si dal do vany a na ní sklo, nebo ty plující vlasy pod vodou jsou z fotky zvlášť? Pod tím ledem. Ne, portrét pod vodou, co si dal do vany. Nejspíš tady toto. Jo, tady to. A to není focení ve vaně, to jsme fotili tam. Já si dělám vždycky z těch lidí prdel, ne? Oni neví, jak jsem to udělal. Myslím, že jim to můžu říct, tohle jako. Takhle je to na tobě. Počítám, že když to bude chtít někdo zopakovat, tak to stejně jako neudělá takhle, že jo? Takhle, fotím 10 let, stejně piča, nevím, jak bych to udělal. Hele. Jako ve vaně jsem to nefotil, ta holka nebyla reálně ve vodě a jinak normálně jsem to fotil na tom ledě a pak jsem ji fotil ještě v ateliéru. Easy peasy. Prakticky je to jednoduchý způsob, pokud musíš najít, jak to upravit tak, aby to vypadalo fakt jako... Musíš najít texturu. Ne, to ne. Tak texturu ne, to je focený všechno mnou, že jo. Tady ten bordel není textura. Tak to jsem si stoupil na ten led, že jo, to jsem fotil na tom ledě. Protože jsem fotil reálně na tom ledě a ji jsem fotil pak v ateliéru. Dobře, tak já bych to asi udělal jednodušejc, no. Protože já nejsem Nolan. Ty jsi takový spíš Nolan typ. Jak to myslíš? Ten dělá všechno jako reálně, co nejvíc. Dřív jsem nebyl, teď už se to jako snažím docela, aby mě lidi jako nehejtovali, že furt tam do toho tam Photoshop. Tak tady mi stačily na to 2 fotky, no. Tady to je proložení 2 fotek vlastně. Jo, dobrý nápad, super. Dík. Vojta píše, vrátím se trošku k vašemu oblíbenému tématu. Proč nemáš více objektivů jako 35? Chápu, že na to dokážeš odfotit vše, ale přece jenom tvoje fotky mají příběhy a určitá ohniska se používají pro určitý efekt. Že jeden záběr na 16 mm, 35 mm a 85 mm může působit psychologicky úplně jinak. Proč nerozšířit arzenál a proč nebýt víc kreativní? Ale jako ta otázka je asi zajímavá, to určitě jako se snažím teďkom nějakým způsobem jako nalézt odpověď na to. Jako chápu to, že když bych tam měl v tom arzenálu teda víc různých teda nějakých objektivů, tak se s tím dá třeba vymyslet nějaká větší paráda. Ale zrovna teď se ještě s tou Sigmou nějakým způsobem jako ještě zkamaradžuju, prostě ještě vím, že se z ní nevytáhl maximum. A zatím jako nějak se nikdy neměl potřebu, nikdy mě nenapadlo, hele, teď bych potřeboval ještě 85 k tomu, jo, jako já ji chci, ale chci ji proto, aby jsem s tím fotil jako další portréty nebo tak, trošku jiným stylem, ale jinak mě to jako nelimituje, že bych jako potřeboval víc objektivů na to, co dělám, mě to takhle stačí, nebo až budu vidět, že ty lidi to třeba už to jako nudí, nebaví je to, tak pak samozřejmě zase musím vytasit zase něco jiného, jo, ale teď zatím se nějak držím trošku v tom, tohle, jak to mám rád, no. Tahat sebou dalších 3 skla, jako to je otravný, to radši tady mám jeden foťák, dám to na rameno a jdu do hajzlu, že jo. Aleš píše, protože východ není tak zkažený jako západ, nejspíš proto podle něho ty fotky, ty modelky možná, nebo fotky všude jsou zkažený lidi a dobrý lidi, mně to nepřijde tak, jako že by na západě bylo víc jako neskažených lidí nebo zkažené. Co přijde ti to? Nevím. Nebo takhle, jako myslím si, takhle souhlasím spíš s Alešem v tomhle. Myslím, že na západě, jak ty lidi tam jsou vychovávaný jinak, tak ne, že by byli zkažený, ale to uvažování mají posunutý tam, kde se mi to nelíbí. To určitě jako chápu, že to myšlení, prostě to myšlení, že Američan myslí jinak než Ukrajinec třeba, to jako jo, to chápu, ale že jako psal o tom, že jsou zkažený nebo neskažený, já to beru tak, že prostě když se k člověku chovám férově všude na světě, tak se ke mně bude prostě očekávat, že se takhle ke mně bude chovat taky férově, takže tak. Ono někdy je těžký popsat něco velkého jako jedním slovem, tak zkažený. Jo. No, Simon napíše, let někdy do Istanbulu fotit. Tak to mi fakt přijde, to vyjde fakt levnějc než jet, vole, tam do Karlových Varů. A nebo jako Istanbul. A kdo poletí se mnou? A já jsem hlavně nikdy neletěl, letěl jsi někdy. Jo, letěl. Bylo to dobrý. Jo, v pohodě. A já jsem byl vejšek hrozně. Já strašně. Já taky, ale vzal jsem tam. Tak jsem tam letěl do Helsinek, teď před měsícem. A třeba Istanbul, já mám radši ty severské lokace, jakože zrovna třeba někam na jich bych jako moc nejel. I když chápu, to město musí být krásný, musí být plný barev, musí tam být jako docela rušný život, ale já radši vypadnu třeba do Edinburghu nebo prostě někam takhle mezi ty kopce a já mám rád, když ty města trošku přecházejí i do nějaký takový ty krajinný krásy, jo, že nejenom město, ale prostě se seberu a za 10 minut jsem prostě na kopce a vidím do dálky, jo, to taky... Počkej, až uvidíš Litovice zítra ráno. Uá, to je Tomek Production píše, přijít do Tachova, tam je Ukrajinek, jsou hezký. Nemůžeš sem nějakou poslat vlakem? Tachov, tam mám moji studentku, moji spolužačku, tam mám Neky Velichovou, jaký pozdraví ode mě. Simča píše, měla bych překrásnou Rusku. Uka Simča, pak mi ji pošle, to mě zajímá. Skleněná deska na rukách, byl ty plachtánka? Jo, to bylo na ten let ještě pořád. A Vojta píše, ne, že ty objektivy potřebuješ, ale že je chceš. Já už přesně nevím, jak jsi to říkal, takže nechápu jak tohle, ale ono někdy prostě... Já chci jenom tu 85ku, já víc jako nechci 24ku, nechci nic posuvného, nechci 50ku, chci 35ku, 85ku, to mi stačí zatím. A Lucky Gamer píše, sub me, odběr please. Ej vole. Kde jste ho vzali? Kde jsi ho vzal? Já nevím, kdo to je. Já taky nevím, co je tady. To je odbírat. To je Minecraft, tady rozjíždí kluci, ne, ještě. Simča píše, hele, letenka do Istanbulu za 2, když to vychytáš, tak za 1500. Piči. Zpáteční. Musím tě hledat. A když se budeš lítat, tam pojedeš tady takovou tu tvoji novou károu dneska, jak se koupil. Do Istanbulu, hned první cesta. Ještě jednou, pač chci odpověď. 1/2. Ahoj kluci, mám dotaz. Pokud to tady padlo, tak se omlouvám, ale došel jsem, ne, pošel jsem. Asi později. Jak vidíte priority a věci podstatné ve fotografii? 1/2/3/4 a jak na sebe navazují? 16, myslím 16, první oko, lomeno fantazie, sklo, světlo, čas, stroj. Kamaráde, to já neumím věštit, to. A na mě už moc složitá otázka, já dokážu přečíst do toho více zítra ráno. To je, kdybychom teď začali řešit nukleony, tyhle, to já vůbec nevím. Ale podle mě asteroidy nepadají na Zemi, ale sem padá na asteroidy, kamaráde. 17. Vojta píše, Letovice zítra ráno, František přespává, samozřejmě, už má rozestláno tam. Jo, mám prej i nově povlečeno, tak je to v pohodě prej. Prosím, jak jsi fotil tu sérii Energie kolem nás? To ještě nemůžu prozradit, to se omlouvám, ale to ještě jedna série tak s tím bude a pak vám klidně vysypu ten, co jsem s tím vlastně všechno dělal. A kam to vysypeš? Nikam. Ne, to je zrovna věc, na kterou si chci zatím ještě nechat pro sebe, pod tím ledem to klidně už si tam můžete, to už jsem vám nějakým způsobem aspoň řekl ten princip, ale... Tady bylo to focení na dlouhý čas, musíte mít na to takový docela speciální světýlka, ale zatím to nechci nějakým způsobem prozrazovat moc. Simča posílá Rusku. What you gonna say? Počkej, načítá se loading jak prase, je to ve velkým rozlišení jak prase, neupravený náhled, aby jsme to nikdo nepoužili jak prase. Tak. No, na mě taková moc namalovaná, abych ji potřeba vidět bez make-upu. Ty jsi ještě ale hnidopich. Co, tak jak z toho poznám pak jako. Ty měl namalovaný jenom pisky. A děkuji, pisky. Děkuju jsem čel za Rusku, ještě pak ji zhodnotíme. Mně se líbila. No Fando, píše Zuzana Kušně. Je, to je moje Zuzka. Asi tě vezmu k babi na Ukrajinu. Budeš krmit slepičky a za změnu můžeš fotit holky z naší vesnice. Jo, Zuzko, jo, třikrát, to budu zrovna fotit zítra, Zuzku. To je pihatá, nádherná, to jo, asi už jsi viděl. Zuzka, nemáš cestu přes Letovice? Já ti ukážu. Ukáž. Tady to je ona. To je hustý. Dělá modeling profesionálně. Já jsem ji teď jsem ji nějakým způsobem objevil. Nedělá modeling profesionálně. Ale měla by. Měla by. Já jsem tady ještě s ní měl nějakou jednu, ale to kde ji mám dohájen? Jo, to je s těma snama ještě. Kámo, ta je dobrá. Jseš dobrá. Super. Škoda, že ty lidi nevidí, že? Ale to nevadí. Jo, oni to neviděli. To nevadí, oni nemusí vidět všechno. Sorry. sorry lidi. Robert Chyba se ptá, zajímalo by mě, proč vlastně dáváš fotosériím názvy? Mě to tu sérii trochu zabíjí, takhle svým způsobem určíš směr. Neměla by fotka nebo série tak trochu mluvit sama za sebe? No, na té výstavě tam u toho názvy nebyl tam malinký jako schovaný dole, jako chápu, že to, ale pak se zase najdou lidi, kteří mi řeknou, hele, tak jako tady jsem k tomu neměla název, já vůbec nevím, o co jde, takže já se nesnažím navést úplně do toho konce, tak jak jsem tady vysvětloval předtím, a nějakým způsobem aspoň říct, o co tam jde teda v tom, tak aspoň dám nějaký ten název k tomu. Já se omlouvám, jestli tam teda to nějak jako kazí ten dojem těch sérií, ale... Proč se za to omlouváš? Nevím, ne, jako, že se mu omlouvám, že mu to třeba přijde blbý, že jako to, že prostě... Takhle to mám nastavení. Ne, stůj si za tím, protože co se nemůžeš omlouvat. Jo, Roberta, já tě si do prdele, vole. Ne, fakt jako, já nemůžu dělat prostě pro každýho něco, no. Vojta píše, já fakt nevím, jestli si děláte srandu nebo ne. Já právě taky ani nevím, jestli si děláme srandu nebo ne, já už ani nevím, co to bylo. A Tomek Production píše, by the way, já mám doma Ukrajinku. Uka. Tady se to dneska jako nějak tady zvrhlo v Ukrajinu, jo, tady to je dobrý, no. Tak, no a to je zase všechno. Oni už jsou takový pomřelí. Já asi vždycky představuji, že tam jsou jen takový jako mloci, napůl suchý, napůl mokří a jen tak jako poslouchají. No, ale pořád slušná účast na to, že už je skoro půlnoc. No takhle, 203 lidí to má puštěný, ale 180 jich už spí. Jo, to je jasný, to je má poslední 20. Měl jsem takový momenty, že jsem vždycky jako stěšoval a pak jsem pustil něco strašně nahlas, abych je probudil. Potom vždycky pár lidí ubylo, ty, co jsem probudil, to bylo srandovní. Ano, já jsem si pak říkal, že opakovaný vtip už jako není vtipný. Stávejte, my ještě nekončíme. Čteme, jak se ptá kam, no třeba na Instagram, jak máš Instagram? Franz Konop. Frantisek Konopa. Frantisek Konopa. A nebo na Jan Zemanek. Jo, ne, Frantisek Konopa. Jan Zemanek. Tam jak tam ptá, sám si mlok, přesně tak. Umírám smíchy v posteli. Já tady napůl suchy ještě něco švácám. Ještě tu kritiku od pana učitele. Konstruktivní kritiku od pana učitele. Ale ty spíš je ne. Jakože spíš nebo spíš, víš jak to je, jako koruna a koruna. To byla prdel. Byla to prdel, no, já jsem říkal, že bude prdel dneska. Kláda posílá 3 věci. A Simča, tak jo prdelky, já si jdu udělat kafe a jdu házet dotazy do pléna. Já vždycky zvažuji, jestli to číst s chybama nebo bez, protože někdy to posem. Chceš jim teda zhodnotit ty fotky ještě? Pič, tak dobře, ale mě to hrozně nebaví. Tak mi to pošlete na Instagram, pošlete to mě na Instagram a já vám udělám pak zítra kritiku, až pojedu zase zpátky vláčkem do mých varů. To je krása, hele, tak já to ještě vylepším, já vám pošlu takhle Františkův Instagram, já vím, že už ho nejspíš znáte, navíc je v popisku toho videa, na který se díváte, tak tam jsou na Františka odkazy. Myslím, že to je na Instagram a na Facebook jsem tam. Děkuji. No, není za nic. Proč? No, dobře. Teď házím ten Instagram jenom pro jistotu tady do chatu. A František, jak jste mohli slyšet, nabídnul, že zítra při té 6-hodinové cestě zpět domů, respektive do práce, takže by se podíval na vaše fotky, pokud mu pošlete nějaký odkazy nebo ty fotky přímo do zpráv, a že vám je okomentuje. Což je krása, já se vyhnu tomu, abych se díval na spoustu fotek. No jo, no, zase to zbyde tady na mě, na Frantu. No a ty se nebudeš nutit po cestě. To je pravda, ale je to vyřešený, děkuju, posílejte fotky, určitě rád na to kouknu. Já si dám smrkací pauzu zase. Ale držím se dneska. Jsi dobrý. Jsi tvrdý. Jsem tvrdý. Jsi bůh. Dík. No, chudák. Vojta píše, aha, jde zpět vláčkem, takže nepřespává. Šachmat, což piča, on jde zítra v 8. No, to já jdu v 8, kamaráde. Vojtěchu, na to, že máš, no, ještě máš dneska svátek, tak si to asi nějak přehnal. Tak Tom poslal nejspíš tu jeho slečnu Ukrajinku. To je ta jiná a tady, jak to najdu, kde jsou skrytý zprávy, já se v tom nevyznám. Jo, může to ukázat. Tady je něco, žádosti už mám, tak, to jsou dvě. Poznej, která je z Ukrajiny, podle čeho to poznáš? Ty jsi říkal světlý vlasy a světlý oči, že? Já nevím, ale... Takže tu typuješ... Já nevím. Já taky nepoznám, co je z toho ukrajinského. Já taky ne. Ale díky za fotku. Děkuju. Za holky. Takhle on píše, obě jsou Ukrajinky. No a každá je jiná. V tom je krásně, že každý jsme jiný a někdo je lampa. Počkej, jak zítra. Vojto, možná je čas, abys šel spát. Dobrou, Vojtíšku. Je čas udělat dětem pápa. Jo, spinkej ptáčku. Tomáš píše, Ježíš, jen co děláš, to pošle tady tak 8 lidí maximálně, minule jsme poslali 4 asi a nechal si poslat jen 5 fotek. Hej, ale minule jsme to dělali nějak omezeně v nějakou určitě neurčitou dobu, kdy už tady nikdo nebyl. A navíc jsem byl přísnej, zlej a protivnej a to se nesmí opakovat. To myslím, že asi pohodě jako, dneska se chováš slušně, no. Sice se občas chováš jako hovado, ale... Tomek píše obě. Když nám to psal už, ne? Obě. Ukrajinky? Obě. No obě. Čes. Čau. Vojta. Zvanku, ty mě nečteš. Ty nic nepíšeš. Já tady mám živý chat, vidím všechno a tebe nevidím. Teď, vidíš? Teď jsem to vyvrátil. Zemánku, ty mě nečteš. To je vývrat. Výkrutka. Tohle je přesně ten moment, kdy já rád ten stream ukončuju. Dřív než se začne to být takový jako mektání. Jdem asi na to, no, já už jsem taky docela hotové. Je ještě něco, co bych jim chtěl říct, třeba jako nějakou podstatnou věc, protože existují lidi, kteří se třeba dívají na záznam, ale schválně si to dají až nakonec, protože tam se dějou ty nejdivnější věci. Tak pokud máš něco divného, co bys chtěl sdělit světu, co zůstane zapsaný v historii internetu, tady na YouTube, navždy pravděpodobně. Něco, no. Na co se můžou podívat tvoje děti za 30 let. Nevím proč, ale bojím se kudrnatých lidí. To je ono, ne? Je to ono. Já nevím. To bylo ono? Jo? Jo, já se bojím prostě. A jakože takový, jak mají to afro, takový ty hodně, jak mají to afro, tak těch se bojím. Ale jinak prostě jsem rád za vaši podporu, moc jsem si to dneska s váma užil a snad teda budu nějak dál pokračovat v tom focení, aby vás to bavilo a děkuju teda tady Honzíkovi za pozvání, bylo to super, užil jsem si to. Jsi moc teda dostalo. No. Já budu rád, když přijdeš příště, akorát teda bych byl rád, kdybys měl už nějaký foťák. Jo, já bych byl taky radši, kdybys měl konečně nějaký normální foťák. No. Jakože bych si koupil něco s logem tiskáren. Jo. Jo, kup si tiskárnu radši. Řekl jsem úplně hloupé. Takhle, dívej, tak já z nás udělám rádio, což je jako první věc, takhle. A oni nás pořád ale slyší, jo? Jo. No a ještě se můžeme podívat na to, co oni píšou a můžeme tak jako rádiově jim tady odpovědět. Třeba Ultimate Boosted píše, jdu spát. Když převájeli má, ne? Tak si tu nechte čvachtat a pá. Papá. A Simča píše, Dick jsem ptala Jelimáne a doplňuje to. Františku, jak snášíš kritiku? Co ty a konstruktivní kritika? Nebo kritika obecně? Simčo. Záleží tak, kdy, jestli ten člověk prostě je na mě arrogantní nebo je na mě úplně nějakým způsobem nepříjemný, tak samozřejmě prostě se na něj jako vrhnu. Když mi někdo napíše konstruktivní, úplně takový ten holej konstruktivní názor, tak samozřejmě jsem za něj rád, protože vždycky to nějakým způsobem posune, i když se to třeba v tu chvíli nemusí nějakým způsobem líbit, ale prostě chce to mít klidnou hlavu, no. Ale se mě vždycky někde zastaneš, takže většinou se tam ani nemusím bránit, protože jsi hodná žena, takže vždycky se tam pustila do těch lidí za mě. Takže děkuju. Vláďa Fischer píše dobrou noc. A Klára Švedová píše, už jsem to Fandovi poslala, tak to otevřete a vypněte to. Já už jsem vyplej. Kouknu na to, neboj se. A Kuba Kasala píše, mě taky nečteš, Zemánku. Jsem se ptal, co chce být František, až vyroste. Chci být šťastný. To je důležitý, Kubo. Šťastný kluk. Já nechci vyrůst. Jan Drašnar píše, vyplatí se platit si a dobé programy, když stejně furt nefungují a padají. Pokud nakupuji, ne? Jako já mám školní verze, máme normální licence pro školu a tam to jako zatím to funguje dobře, nebo nevím, že by s tím nějaký problém, že by to padalo. Nepadá ti to? Nepadá mi to. V tom případě Pavel Krátký píše Surviv. Pavle, jdi spát. Pavle, spí už. Ladislav Zelenka píše, sakra, zrovna jsem dorazil a vy končíte. Tak pozdrav pro Varáka od Varáka. To by také si koupím, Láďo, hodiny, tyjo, protože vy kluci vůbec jako neřídíte podle hodiny, půlnoc. Takhle, dobrá zpráva je, že zůstane záznam. To je pravda. Pokud by se tě nemohl napažit, může se podívat. Jo, může se kouknout na celý záznam. Správně, na záznam. Zatímco my odcházíme, Heleny přichází. Petra ještě píše, určitě, znovu, těším se a dobrou noc. Dobrou noc. Tomáš Zerhau píše, dobrou hoši a díky za stream. Františku, hlavně v pohodě, dojeď vlakem. No tak mi zítra pošlete nějaký normální fotky, jinak to s ní narvou, když víte, že to umím řídit. Karolina Hinštová píše, možná už jste to tu říkali, ale jaké byly vaše první zrcadlovky a kdy jste začali fotit? Otázka pro vás oba. Moje první zrcadlovka byla Nikon a začal jsem fotit v 18 letech. Moje první zrcadlovka byla Olympus a začal jsem fotit ve 12 letech. Klára Švedová píše, ne, konec ještě ne. Jakub Švejda píše, super rozhovor, oba máte super tvorbu, rád vás oba sledují, mejte se. Pa. Dobrou noc, děkujem. Pavel Krátký píše, já se řídím podle práce, ty si hraní ptáče Františku. Ty jsi už do prdele. No jako raní ptáče je kdy, jako když je to o víkendu, tak se rád přispím a přes týden stávám brzo, no, takže, nebo ne jako brzo, prostě okolo 7 stávám, takže tak jako nějak normálně, střídně. Soft Skills foto, začátek závorky, Jakub, konec závorky, díky za parádní večer, Honzo, doufám, že se brzo pochlubíš. Dobrou noc, brzo se pochlubím. Ty se pochlubíš, jako? Ohambím. Ježiši, fuj, ne. To by se taky brzo Já mám strach, co tady se mnou budete dělat v noci všichni. Musíme se pochlubit. To je Honzo, jako Google překladáš. Správně. Kristýna Hazdrová píše, proč to čteš jako Google překladač? Snažím se vám dát prostor k tomu, abyste mohli poslat další komentář a my nemuseli končit. Pavel Krátký, já jsem Bender, prosím, vložte trubku. Michal Drápela, dejte ještě nějaké zajímavou radu na závěr, děkuju. Michal, radši jdi spát, to je ta nejdůležitější rada, protože myslím, že Honza je teď v nějakém totálním tranzu a není možný ho vysvobodit. Vojtěch Okénka Klíč píše, viděl bych... Klára píše a když budeme pořád psát, tak to nevypnete. Přesně tak. Martin Pivoňka píše, dobrou noc přeji a to je poslední komentář, dobrou který přišel. Dobrou noc, Martina. Přesně. Já se taky loučím. Příští týden se uvidíme, zase někdo přijede a bude dělat chytrýho. A jenom bude dělat blbýho a mám pocit, že vím, kdo to bude. Přesně. Tak jo, už se těším a určitě zase Františka pozvu, uvidíme, jak moc se mu to líbilo. On teď říká, že jo, ale podle toho, jestli přijde znovu, se pozná, jestli to byla pravda. Jo. Asi jo. Takže si počkáme společně na výsledek a my se společně uvidíme a uslyšíme zase za týden. Já se na vás moc těším a do té doby se mejte. Fanfárově. Přesně tak. Čauky, mňauky. Čau.